that. Vážené kolegyně a kolegové, vítám vás ve virtuální hospodě u afrikanizované včely. Dneska si budou povídat dva praktický včelaři, Ruda Stoněk a Ivan Černý. Ivan Černý ještě učí taky na včelařské škole v Blatné. Doufám, že se vám to bude líbit a hlavně posílejte dotazy, dneska to bude vysloveně jenom o praxi. A tímto taky i zdravím Jirku Mátla, který na nás kouká. Takže začínáme. Zdravíme všechny. Dobrý den. Taky zdraví. My budeme s Rudou hlavně asi mlčet, přesně tak, jak to bylo oznámeno a jak jste byli varováni. Protože fakt nevíme, o čem si budeme povídat. Možná to nějak vyplyne, možná to nevyplyne. Ono je to daný tím, že my oba dva používáme naprosto jiný úlový systémy, naprosto jiný techniky, naprosto jiný přístup k tomu včelaření. Takže nějak něco sdílet příliš moc nejde. Jo. Kdo mě ještě nezná, tak já si zkusím malinka to představit. Já jsem včelař, možná trochu anarchista, dalo by se říct, čistě hobby včelař. Mám zhruba 15 včelstev tady po nejbližším okolí Prahy. A zkouším, co včely ještě vydrží, co všechno můžu jako nepoužít, nemít, nedělat, aby to ty včely ještě vydržely, aby to ještě fungovalo. Zjistil jsem, že čím méně toho vlastně dělám do určité míry, tak tím se to zřejmě těm včelám líbí víc, potažmo mě taky, protože mám méně práce. Ale na druhou stranu, jak říká moje Katka, tak já ty včely mám jako kočku. Moc k ním nechodím, moc se o ně nestarám, ale taky z nich nic moc není. Když to Ruda tento má, pokud vím, naprosto naopak, a to už řekne sám. Tak dobrý večer, já nevím, co tu dělám. Jedná se asi o omyl, ale už teď asi ne. A tak jmenuji se Rudolf Stoněk, jsem známý internetový čtváč a buřič. Včelařím asi v sezóně, když počínám i oddělky, asi se 150 čelstv a zimují asi 100, 110. A mojí hlavní prioritou je dobře prodaný med a ty peníze si trochu užít. No, podzimu života. No a to je asi tak všecko. Čelařím v úlech typu Dadant. Začal jsem jako jeden z prvních na rámkový míře 39x35 a ty malý krát 17. Tenkrát jsem byl skoro sám, no teď už je nás mraky a všichni zjišťujeme, že asi ta míra má nějaké výhody. No, a to jako asi o mně všecko. No a jak ti teda přezimovali včely, nebo jak jsi zazimoval včely? Zazimoval jsem jich 15, plus minus, víš, podle toho, jak počítám oddělky a jak to teď dopadá, nevím. Vypadá to, že tam z pohledu zvenku, nerozebíral jsem je. Teď, co byla vichřice, tak jsem zkontroloval, všechno stojí, všechny víka jsou na místě. A jedny mají trošku oťapkaný očko, takže tam asi došlo k něčemu neblahýmu, jinak to vypadá dobře. Jak je to skutečně, tak to uvidím na Vánoce, až budu šťavelovat. Tak já jsem zazimoval nějak těch 110 nový s oddělkama a přišel jsem o jedno, ale to jsem věděl už dávno a prostě lenost a nechuť nikam jezdit, vykonali svoje, no tak jedno včelstvo není nic. Některý jsou včely krásný, některý průměrný a některý hodně slabý, no, ale známý třetinový systém, ten se prostě ošidit nedá, no. Samozřejmě bych měl rád nabouchaný včely od stěny ke stěně, ale to hold, ta doba už je někde jinde, no. Rád bych, ale nedaří se, no. No a to asi nejde, ani kdybys byl ve včelařském ráji, tak vždycky bude třetina mizerná, nebo asi tak, nedostačovat. No. Nebude nikdy jsem to třetinové pravidlo nepřekonal, jo. Ani třeba v kvalitě matek a v kvalitě oddělků a prostě, že z jedné matky odchováme třeba 10 dcer a všechny budou rekordmanky, tak to ani náhodou, to jsou takový planý plky vejtahů a nesetkal jsem se s tím. Samozřejmě se s tím snažím bojovat, ale že by se nějak moc zdařilo, to ne teda, to ne. To potom spíš znáší otázku na strategii, jestli
jako to příliš tlačit do kvality, nebo jestli přijmout to, že prostě ty třetiny a kompenzovat to nějak jinak. To je třeba množstvím, nebo... No, ono zase množství... To je odsaď. No, ona mezi tou intenzitou a ekonomikou jsou hrozně velký... Na to neplatí zákony. Jo. Někdo na 80 včelstev umí vyrobit daleko víc peněz, než někdo třeba s 500 nebo s 300. Jo. To tam už pak, protože na velký počet včelstev se musí tak trochu kašlat, ty výnosy jdou dolů, medu je hodně, ten se nedá dobře prodat všechen, a když se to pak sečte potrhne s nákladama, tak vyjde možná někdy levněji z těch ekonomicky výhodných těch 80. Čelste, no. Proto já taky nejdu do nějakých závratných množství, protože já už jsem starý a nemám to zapotřebí. A za druhý, že mám pocit, že bych se stejně na nějaký větší peníze nedostal. Jenomže pak je daně, že jo, a všecko tohle k tomu a nebojím se to říct, buzerat se úřadu a podobně, tak radši se tomu vyhnout a schovat se k tomu menšímu množství. Jo, asi tak. Já mám svý optimum někde malinko nad těch 10, že jo, pak je to trošku blbý, pak zase někde u těch tvých čísel, ale to si každý nastaví sám. Zase čím víc toho máš, tak pak už potřebuješ nákladák a garáž. Chlazený no. Sklad a najednou investuješ miliony a dostáváš zpátky 100 tisíce, že jo. To není účel. Účel je vydělat peníze a užít si je. I když každý si třeba, když někdo včelaří pro peníze, tak si nad ním uplivuje, že to není, že to je špatně, ale peníze jsou nejčistší ukazatel, jak vlastně včelaříš. Protože tvým zájem je, abys měl zdravý včely. Nějakých 300 chcípáčků ti peníze nenanosí. To je akorát, že se vydáš ze svých peněz nákladů. Tu. Ne? Nebo to, jak to bereš to včelařením ze široka, jestli je to ten med plus oddělky, takový to ty přímý produkty včel, nebo když k tomu zahrneš truhlařinu, tak jsi zas jinde, když k tomu zahrneš psaní knížek a dělání gurua, tak to už je úplně jako my dva tady teď. Tak já mám jenom med, nic jiného. Je to učit někoho mě nebaví, když sám to potřebuji nejvíc, že jo? Co si já namlouvat. A mateří kašička nebo tak, to už dneska ani snad nejde. A já vyrábím ty uly ze styroduru, tak ty by stejně nikdo nekoupil, protože je to taková rychlovka, no, tak jenom med. Pro mě zase ten med je jako hodně, hodně na chvostě. No, já na to nemám moc času, že jo, chodím do práce, učím, občas mě někdo přemluví, jako teď Milan tady na přednášku. Tak, dobře takže... ti tak. Ano, a to mě taky. Takže a spíš mě zajímá, jak si ty včely chovají, že jo, jak si s nima člověk může hrát, zacházet. Jo, trochu toho medu na doma je taky to, ale víceméně jsem odboural všechen prodej ven, protože to mě stresuje zase. Jo. Lidi no. Chtějí rok za rokem, musí mít med, ne, všechny jsem je poslal jinam a užívám si to, že vlastně nepotřebuju. Tak mě to hokynaření s medem taky naprosto nebaví. To... Chraň Bůh, no, ale ty peníze jsou zajímavé, že jo, ty člověk potřebuje. Když si odkázen jenom na starobní důchod, že jo, to je špatně. No, to možná potom přehodnotím. To... No, jinak ty včelaříš v nízkých nástavcích, že jo? Já včelařím v nízkých langách a včelařím bez rámku. Včelařím... Jo, už i bez rámku? Už i bez rámku, zatím ještě v úle. Aha. Já jsem tady přines... Funkční model, toto je můj rámek. Jestli je to vidět na tu kameru, to je horní loučka. Čili loučka, takhle tam visí. Je to úplně normální kus klacku loučka z rámku. A jestli to vidíte, tady to má voskovou stopu. Tím říkám těm včelám, holky, začněte. Já bych byl rád, kdybyste začali tady uprostřed. A občas to pochopí. To skoro vždycky to pochopí. A pak jsem... Každý rok si říkám, to je přece blbost, to mi to tak zdržuje v té práci, už toho nechám, ale on je to tak krásný, že si říkám, tak ještě rok, jo, a takhle už to jde asi 10 let. Napřed jsem byl v rámcích, došly mi mezistěny, tak jsem začal bez mezistěn.
Zjistil jsem po jedné sezóně, proč já blbec jsem celý ty léta ty mezi stěny používal. Bez nich mě to bez nich vyhovuje líp. No a potom mi povodeň vzala úly, rámky, sklad, všechno. Tak už jsem začal jenom takhle, že tohle se to mi kamarád nařezal rychle. No a zjistil jsem, že tohle už taky není moc potřeba. Samozřejmě to máš pro 15 včelstev. To máš takový varé úly na langstrotovou míru. Takový varé úly na langstrotu. No tak na to by mě asi moc neužil. Ale jako varé úly to neznamená, že jedou tu technologii, jak popsal varé. Jo. Vyzkouším ji teď. Letos jsem si řekl, že to vyzkouším přesně podle něj, protože on nebyl blbej a možná se na něco zajímavého přijde. Určitě ne to. Jestli to bude fungovalo mu to v té Francii, jak to bude fungovat u nás, to nevím, to chce zkusit. Jo. Ale ona to není žádná novinka zase. No, jo. Jasně. Něco podobného už propagoval Brenner. Přesně tohle to. 39x30, 39x15, jo. On možná to obšel spíš od toho Varé, protože ten byl 100 let před ním, jestli se nepletu, nebo ještě víc. No. Varé to svý poslední vydání vydal v roce 47, myslím, těsně po válce. 18? Ne, 19. No. To já nevím. Ten byl ve 30. letech a těsně po válce je to poslední vydání, který vyšlo česky. No a Brenner přišel se svým úlem nějakých 60. letech, že jo, tak nějak. No, ale ten se taky neosvědčil. Plno lidí to... Já jsem začínal včelaři, tak kdo měl Brennery, tak byl někdo, že jo, a ty ostatní byli blbci, no ale pak to utichlo a všichni nějak se ty Brennery zase postráceli a zase se všichni vrátili k těm budečákům a univerzálům a to ještě ty nástavkový úly tak nikoho netrápily. No tak tohle není moje loučka, já používám mezi stěny, mám teda uzavřený v obě vosku a jako, ale je uzavřený, ale zároveň otevřený. To minule napsala, myslím, paní ta dobře v časopisu, že část toho prodám svíčkařům. Vždycky si nechám ten, mrskám to na deskových lisech a čili tím pádem si nechám ten panenský a tam ten takový starý, ať si to nedělají svíčky. Takže se snažím těm včelám ulevit to od té chemie. No. To máme velmi podobný, já mám ne oběh, ale jednosměrnou cestu vosku jenom ven. Vosk mi nesmí zvenku do úlu, kromě s jedinou výjimkou, a to je tahle ta malinká čára. Jinak prostě ne a všechno musí sami. Samozřejmě něco za něco, tím jde efektivita hrozně moc dolů, protože než si ten plást vystaví, tak je po snužce, tak je po snužce a pak se čeká rok, než ho naplní. Tak to asi ne, jako na výnos to není samozřejmě, to vždycky je něco za něco, ale na hezký a užít si to, tak na to je. No tak já kdybych chtěl říct jenom hezký, tak mám na zahrádce 10 budečáků s vysouváním, každou neděli si to vysunu do klína, budu se v tom rabat a budu šťastný. Já těm lidem závidím, kteří to takhle dělají, protože já mám honičku, že jo, a musím třeba udělat za den celou včelnici a to člověk musí hodně promyšlený a tak. Zeptám se tě, kolik máš tak včelstev na stanovišti? Protože s těma 150... 34. 34 mám 3 včelnice a něco mám doma. Doma chová matky. Ale myslím si, že ty sousedy to obtěžuje, tak ty matky budu omezovat. Navíc je to můj názor, já to nikomu nevnucuju. Ale já si myslím, že, jak to říká Klíma, že to sa do kamene, že cenný jsou matky na tom stanovišti. Jo? Že... To je to, co má cenu. Jo. To, že tam dotáhnu nějakou matku v rinu, je sice hezký, ale ona ta její genetika se projeví až tak za druhý, třetí generaci a to je zase až za 6 let. A třeba, takže já už jsem, že chovám matky i tam, kde je budu instalovat. Jo. Že to mám třeba 50 metrů od čelnice a tam mám plemenáče v trávě a tam to všecko odchovám. No a to už jsem docela vymakal, ale teď se vnucují takové kacířské myšlenky, jestli vlastně přidávat matku pomocí vodělku, jestli je to dobře. A začínám, nejen, že vodělky odsuzuju jako něco, co moc z čeho velký užitek není, ale
Dokonce si to myslím, že i přidávat ty matky není takhle dobře a že s tím možná v budoucích letech budu hejbat. A to už pak je úplná fantasmagorie, protože já si myslím, že největší chyba v české kotlině je, že veterinární správa svaz toleruje převážení oddělku přes celou republiku. No, souhlas. Že se s tím roznáší nemoci, roztoč samozřejmě. Určitě oslabená včelstvíčka mají větší problém s morem a tak dále. Je to špatně, když se mají teda včelstva množit, tak jedně paketama, bez díla. Čili jsme tencem. Tak. Nebo něco takového. Jo, bez díla, to je to důležité. To souhlasím, jo, převážet dílo přes republiku je... To je špatně, no. Je riziko. No tak když jsme byli, oba dva jsme byli na Kolosu, ne? Posledním. A jestli jsem teda nespál, nebo jsem to nějak nepoplet, tak tam přece zaznělo jasně, že v loňském roce umřelo víc oddělků než produkčních včelstev. Když to porovnají, tam to říkal. Ale jestli jsem to nepoplet, jsem starý pán, mám na to právo. Nevím, u mě ty oddělky jsou na tom mírně líp, ale jenom mírně. Ne, rozhodně to není jako 90 a 10, je to tak jako 60-40. Tak já když, jsem dělal bontesty, tak jsem všechno musel namnožit oddělkama, že jo? Tak já jsem, to už dávno vím, že to je špatně. Jo? Že úmrtnost oddělku je úplně stejná jako produkční včelstev a že je to naprostý nesmysl říkat, že se to naředí a takový. Tak lidi to nechápou, dívej se na mě jak na vraha, ale říkám, tak si odendej dekl od žumpy. My, co máme venkovský domky, víme, co to je. Žumpa v paneláku to možná neví. Tak nějakou jímku, kde nevábnej obsah a vytáhněte si kýbl ven. No, a podívejte se do něj, jestli to křišťálová studánka není, je to zase, já bych to rád řekl, prostě to tady asi nepůjde, zase je to kýbl nevábně vypadající a páchnoucí tekutiny. A s tímhle nemůžeme dělat zázrak, jen protože na tomto včelstvo začne stavět a to jde právě a někdy to už nezvládne ten oddělek a když to zvládne, tak to předá dál a nejhorší je, že my, když ty oddělky děláme, tak vůbec netušíme, co do nich vlastně vkládáme, protože děláme nejlepší včelstev a nejlepší včelstva jsou nejnáročnější k úhynu. No. A teď se z toho zblázněte. Hele, ještě se vrátím k tomu, jak jsi to začal s těma oddělkama, ale navážu na tohle, vyšla loni, myslím, taková zajímavá práce, kde porovnávali starý plásty, starý dílo a nový dílo, totálně nový, z hlediska patogenů. No a jako vyšlo jim to naopak, než se píše už 100 let, že všude. Takže tak, ty starý plásty mají prostě méně patogenů, než co jiného. Jo, tak to je zřejmě spekulace, že v čelském fóru, tak ví, že se tam tahle skupina hádá. A já se přiznám, že jsem příznivec světlýho díla. Jo. Protože přemětám na mezi stěny. A to, co je tam jeden pán, nebo jmenová, on mi to nedovolil, to by nebylo slušný. A ten říká, vy blbouni, Rik, já to dělám celý život na tmavým díle, 20 let, a vůbec nic se neděje, úhyny nemám, a vy furt běháte s mezi stěnama, kde nic tu nic. A pak tam vystup pár lidí napsalo, co dělají na farmách velký ve světě, že tam je jenom černý dílo, tam mezi stěny vůbec nikdo neřeší. No, jenom, že když začaly úhyny v Americe, tak jestli si to dobře pamatuju, tak ve včelařství říkali, že to je tím, že mají starý dílo, jo, že se k včelám chovají nehezky, že je přivážejí hrozně daleko a tak dále. A že ten průmysl včelařský, že to není pro nás, který máme včely rádi, chováme se k ním hezky, jenomže za pár let už jsme ty uhynový roky měli taky a tak se klade jedna otázka, jak to vlastně je a jestli ten pán od toho kralického sněžníku vlastně nemá pravdu. A že teda ty naše podpěrné sloupy svazu včelařů a vysoká proorganizovanost a vysoká angažovanost výzkumného ústavu nezanechala stopy a hynou nám dneska úplně jako v celém světě, tak je to celý na zamyšlení. No a protože výzkumníci najednou nebudou tvrdit, že je všecko jinak, že jo, ty skalní včelaři, kteří jsou odchovaní mezi stěnama taky ne, tak já jsem se rozhodl, že to vyzkouším.
a že nebudu jednu třetinu včelstev, který chci přemetat tam mezi stěny, ale že je nechám na tom díle a budu tak pokračovat. Jenom vynechám jednu generaci v plodu, že jo, aby se to nepřenášelo, ty varoázy typu 3. Což je hrozně zajímavé, to už přednášelo už Dvorský 15 let. To by mohlo být. No, tak on říkal, že nemůžeme řešit jenom roztoče, že je, on tomu říká varoáza typu C, já tomu říkám s kratkou V3, protože když říkal VC, tak by to někoho svádělo dělat blbý forky. A v obecnější terminologii je to varoa plus viry, něco takového. A nosema a všechny nosemi, no. A to se musí řešit najednou prostě, no. No a pak uplynula nějaká doba, asi před třema letama se to přetřásalo nějakým vědeckým kongresu, kde nějaká Japonka, Číňanka, něco tak z toho východu, tam tohle řekla, zbudilo to ohromné vzrušení jako ohromná novinka, jo, a tak určitě vědci si stanovili podvýbory a pracovní skupiny a berou na to granty a kde nic tu nic. Alois Dvorský, který vůbec jirou nemá nic společného, už o tom mluvil v Čechách před 15 lety. No. Tak. Za sebe s tím tmavým dílem, jo, ten pláz, když je pěkně vystavěný, tady na tom tak je cenej, jo, hodně cenej, protože jim to jde pomalu a tak. Takže zjišťuju, že mi to tmavne, protože se mi nechce je příliš vyhazovat. To je jasný, no. Ale a nepozoruju žádný rozdíl od toho, když jsem to měl krásně světlý půl díla každý rok, že jo, vyměněno. Nepozoruju rozdíl, takže kdož ví, jak to... No a protože přemetám na mezi stěny, protože je to jediný způsob, jak vlastně bez nějaké větší chemie ty včely udržet, tak musím zjistit, když to přemeteš. Takový ty na internetu, že včely jsou silný a krásný, to vůbec není pravda. Spadnou na třetinu. Jo. Hodně zeslábnou a na jaře to doženou, ale doženou to na okolí jarní slunčky, která je cena. Tak já si říkám, kdyby ty starý plásty vydržený dřív 6 zkusím, pak 9 let. A jestli to bude fungovat, mi to dá víc, tak by byl hloupej, kdybych tam spal násilí mezi stěny. Navíc je musím vyrobit, že jo. Na deskových lisech je to docela práce. No. Tak uvidím. No. Dobrý. Máš tady dotaz, Rudo. Jedna říká, pane Snek, jak máte stanoviště, tak dlouho se od sebe. Pane Rudo, tykejte mi, mě to rozčiluje to vykání. Kolik mám stanoviště? Tak stanoviště mám vlastně 4. 3 jsou produkční, jedno je na zahradě, tam chovám jenom matky, ale budu to omezovat. Bude to ustanoviš, takže budu mít 3. A jak je mám daleko od sebe, tak mezi nejvzdálenějšíma je 25 kilometrů, mezi nejblížšíma je asi kilometr. Jo? A tak povídej, tam máš něco. Je to, jak je to se základně, je to o zisku nebo které dobře přezimují. No Jirko, ale to přece nemůžeš od sebe odlišovat. Přece, když nebudu udržet včely a dobře nepřezimujou, no tak nemám zisk. Zisk je až to poslední. Základ je zdravý, silný včely, a aby maximálně využili tu snůžku. A teprve pak je to o penězí. Jo. Já možná přečtu dotaz, jestli ho posluchači nevidí. Jak je to se základním nastavením? Je to o zisku nebo o tom, zda udržíme přežívající včely, které dobře přezimují? Jo. No, je to tak. Napřed tak, musí přezimovat a tak, jen přezimovat, ale být v kondici. A musí zrní snůžky nanosit a pak je zisk, ale opačně to nejde. Mí nejdřív zisk a pak mi zrní včely, to asi je špatně. Čím odšetřete včely? Odšetřuješ ničím? No, já ani nemám druhý vytáčení, ani já to mám, já to pak rozvedu, jo, to je trošku jinak, jak já to dělám, ale druhý vytáčení, tím se myslí červenec někdy, čo slunovrát tam někde zřejmě. No, tak asi chcete říct, ode mě slyšet, že, ale to máme tady shodu spolu zácnou, že v moderním včelaři vyšel článek na jehož vzniku, musím se pochlubit, nikdo jiný to neudělá. Mám trochu zásluhu, je to tak? Tak. Když Ivan jednou povídal u nás doma, že má takovou zajímavou věc z Jižní Ameriky, že tam včelaři léčí
pomocí kyseliny a papírků, tak já zbystřil a požádal jsem mu, aby mi to jako poslal a pak jsem mu jako u vrátek řekl, ať to radši napíše do moderního včelaře, ať to má užitek všicky, že jo. On pokejval hlavou, já jsem na to okamžitě zapomněl a přišel moderní včelař a tam byl série článků, dobrých, hodně dobrých článků, tady je, jestli ne autor, tak spoluautor a no a to je o papírových páskách napuštěný směsí glycerínu a šťavelky. Tak to dělám. Ale jak to všechno omezuju, tak asi dám přednost likvidaci stavebních rámků někdy týden před slunovratem. Tím odčerpám ty roztoče a možná, že tu šťavelku ani vůbec dělat nebudu. Já už jsem línej a já už se snažím všechny co nejvíc prací odbourat a vyskytovat se tam co nejméně. Ale myslím, že papírové pásky napuštěné kyselnou šťavelovou vůbec nejsou špatný. Je to osvědčený na farmách v Jižní Americe, kde mají farmy tisíce včelstev a oni si tam docela pomlaskávají. A pak je druhý způsob, že se napouští ty utěrky a dá se to na rámky, to jsem zkoušel taky a to mi moc dobře nefungovalo a těmi známými, kteří to zkoušeli, taky ne. My si o tom vždycky jednou ročně zatelefonujeme, jak jsme na tom. No to dal dohromady Randy Oliver, tak se nějak jmenuje, že jo? Tak on měl problém, že je to pracný. Tak si vymyslel utěrky, ale ty jsou ještě pracnější. Akorát ten vědec to neví dodnes. Takhle pracuje věda, vymyslí si problém, řeší ho a ten problém jiný nemají. No. Tak teď nedávno s tím vystoupil docent Přidal, že to funguje báječně. No my, co jsme to zkoušeli, tak nám to asi tak báječně nefungovalo. Tak si z toho vyberte svoje. Ale papírové pásky 4 na plodiště, rozšíří to trošku, to je dobrá věc. Určitě to funguje. Tak. Já zatím pořád používám ty utěrky a ta příprava je úplně jednoduchá, to hodit do hrnce a nechat na sáknout. Jasně, roli utěrek. A tím ta jednoduchost skončí. Pak už je to docela s tím patlání a některý včely to vykusují dobře, některý si udělají jenom malinkou dírku, prolízají a je to tam až do jara, což no, není úplně ono. To jsem právě. Ale zdá se, že ať to koušou nebo ne, tak se zdá, že to funguje, protože včely mi plus minus přežívají. No jenom, že to je právě ten průšvih, jo. Protože včely tu utěrku ohryžou tak nějak napůl. Na loučkách to zůstane, čili je tam, no řekněme, stoupřině bordel, jo. A to, co ohryžou, spadne dolů a to nevynosí, protože v těch úlech máme síta, někteří teda já ne, a máme vysoký podmety a čím je podmet vyšší, tím jsou včely horší bordelářky. Takže vy třeba diagnostikujete roztoče a máte to ucpaný svinstvama z těch rozcupovaných utěrek. A sundat z dadantu, já nevím, 6-5 nástavků, včetně těžkého plodiště a pucovat uprostřed rozlobených hlídaček nějaký dna, to panu Randy Oliverovi se moc nepodařilo. No, tak jsem to po docentovi říkal na nějaký té besedě, tam mu říkal, já vím, až ho zase dál, no, povídal si to svojí. Ale pak, když se to spočítá, tak ty pásky jsou jednodušší, protože je třeba používám 3x po sobě. No musíš je vyndat, to je celá no, práce, jasně. Ale to když drží si, pohromadě, tak je to jako i zlepšovák, že ten pásek nevohybám takhle přes loučku, protože on se takhle napruží a o ten protější plást to včely přistaví a za propolisu a nejde to vyndat. Kdežto já mám to plodiště asi takhle vysoký, takže ten pásek dáš dolů a zavěsím to na gabonový háček a trošku to jako rozšířím tu uličku, jako u gabonu. No a to funguje bezvadně. To za ten háček zase vyndáte a nazdar, anebo vezmete peán a vytáhnete to peánem, a, takže už pořídíte. Akorát je problém, ten papír se, no ne úplně blbý, ale musíte se snažit, abyste to sehnali. No tak asi takhle. Jsem jinak, že jsme převčelená krajina. Jak se to skluče s kovem včel, kde na jednom místě koncentrované hodně včelstev, je dobře, že přímý, jak to, já nejsem profesionál, já jsem větší včelář. Profesionálové to dělají úplně jinak. Já když potřebuji poradit, tak se s nima jdu poradit. Já,
Ale to převčelení samozřejmě je hrozný, že jo? Mluví se o tom něco ty. Je to problém, někde už je to moc a je to znát. Tak ono je to moc v celé republice. No. A každý největší nepřítel českého včelařství je ten, kdo se zapříčinuje o to, aby těch včelařů bylo čím dál víc a aby prostě všude byly včelstva, což je jenom málo zemí na světě, který mají hustší zavčelení než Česká republika. Myslím, že tři. Tak. A ještě k tomu, když si v Anglii jsem slyšel přednášku profesionálního včelaře, má asi 300 včelstev, což na ty jejich poměry je už jako hodně. Anglii, jo. A ten byl tam na pomezí Anglie a Skotska, dřesoviště a tak. A ten přesně toto říkal, já jsem dospěl k tomu, že ideální stav včelstev na stanovišti jsou 4. Když dám 5, už je to moc. Už si ty včely jdou příliš po krku, už mi klesají výnosy všech, už se neužíví ta jednotka jako stanoviště. Takže 4, ale stačí 100 metrů, další 4 a takhle. Sice projezdím víc benzínu než to v obědu, ale jinak je to fajn. No, takže takhle já bych měl, kolik, asi skoro 30 stanovišť. Při mé stařecké senilitě, na kterou už mám pomalu právo, bych si určitě ani nepamatoval. A vždycky bych asi polovinu zapomněl. Tak jako my jsme v úživnější krajině, než jsou v Řesoviště. Leckdo, že jo? Někde, když je pole, to nevidím a je tam jenom pšenice a uprostřed včely, tak to není ono, že jo? Tam nemají co jíst, no. Ale u nás tak kolem těch 25. Máš tam ale zmenšování včel na starém díle. Nemáte strach ze zmenšování včel na starém díle? Nemám a nepozoruju to. Prosím tě, a už jsi někdy viděl vykousaný plást? Viděl. Fakt to včely dělají? Fakt to včely dělají. Vytáhl jsem podložku, tam byla strašná hromada myš. A to není myš, to je něco, no, vykousaný plást. Aha, takže takový ty, na té podložce, to, že by to třeba mohli vykousat včely. No, já to jo, vždycky sládím na myši. Už tam dělali nový plást, jako. Ne, to poznáš, to je jinak. Myš tam má listí bordel a jsou to hrubý kousky. Tohle to byla skutečně jemná měl. Takže já jsem to nikdy neviděl, že to včely vyžírají. No, ale ne moc často asi. Jo. Viděl jsem to jednou, dvakrát asi. Nevadím to a já jak nemám mezistěny, tak oni si nestaví jednu velikost buněk. Oni si staví celou škálu od malinkých buněk až po hodně velký buňky a z každý tý plodový buňky vyleze jinak velká včela a funguje to tak. Tak nevím, jakou to má pro ně evoluce, jsem dostrkal. Jo? Já nevím, jakou to má výhodu evoluční, ale asi nějakou, jo, že ty včely jsou různě velký. Takže no, no každopádně, já to budu zkoušet a každému to doporučuju, protože žel bohu, v té literatuře se taky vyskytuje plno omylů, jak to ty lidi v tom nadšení psali. Navíc veškerá literatura posledních 100 let je, že to jeden opisuje od druhého a tak různě vylepšuje. No někdy šťastně, někdy nešťastně, občas se tam objeví nějaký nesmysl. Nejlepší je si všechno vyzkoušet, pak máte jistotu. Zkoušel jsem to podobně, tady je to o tom glycerínu zase, zkoušel jsem to podobně, ale použil jsem desku Hobrafil na látě. No to dělám přesně já, a jestli papír nebo Hobrafil, já si úplně jedno, akorát ten papír víc vydrží a tam je cený to, že to vydrží třeba i 3 použití. Kdežto u Hobrafiltu si tak nejsem jistý, ale já ho nepoužíval, tak to nevím. Nevím. Za to Hobrafilt není problém točit pořád pryč. Jo, tam jako. Je to za druh papíru na pásky léčení? To jsme teď řekli, co to je to tvůj druh papíru? Moje no. Je to ta utěrka, jakou zrovna mají v prvním Lidlu, obchodě. Jasně, no. A já bych vám samozřejmě mohl říct adresu, já ji vždycky zapomenu. A teď jsem si to objednal asi strašně moc, takže mám asi do konce života papír už nařezaný na pásky, tak nevím. Ale zrovna jsem se trefil, je takový neúplně dobrý, je potažený na koncích takovou tenkou blankou tvrdšího papíru a ta se z toho občas odlupuje, ale asi na funkčnost to nemá vliv. Nevím. Napiš to, když tak na včelařský fórum nebo tak, co no, je to? To si myslíš, že já najdu fakturu. Já bych si to pamatuju. Dobrý. A asi zásada u všeho léčení by byla, že by se nemělo léčit moc, ale spíš co nejmíň. A protože ta chemie už řekla skoro všechno a ani ty organické kyseliny nejsou žádná chuťovka pro ty včely. Já myslím, že jim možná někdy škodí víc, mravenčí určitě, voštavelce zatím
si troufám tvrdit, že ne, ale můžu se mýlit. A takže chemie už nám asi moc nepomůže, ale vlastně co nám zbývá, zootechnika? A jestli bylinky, no. To je taky chemie. No ale tak přírodní. To bys pak musel, že vypiješ čaj z hrmánku, že je to taky chemie. Je, no. Jo, vlastně. Třeba teď mám doma takový hejt, že pijem šípkovej čaj z doma natrhnej šípku, že prej to podporuje imunitu. No. Tak, no. Taky to nejch. Takže možná zootechnika určitě, o tom vám určitě tady povídal doktor Klíma velice dobře. A bylinky, no možná. V genetice bych, já osobně po zkušenostma z Bontesu bych to nehledal, anebo je to cesta přinejmenším hrozně složitá, zdlouhavá a je to otázka na několik generací, ale že si někdo vypěstuje, zapletete odolnou včelu, jak někteří spisovatelé z řad začátečníků, kteří už se pisují odborné knihy, tak tomu nevěřte. Zdravím, utěrky. Já používám utěrky jako pan Černý, některé to vynosí a jiné naozaj fungují děrkou v utěrke. Bordel z toho je v těch dnách, proto mám vytahovací síta. 100% souhlas. Jasně, no. Já to na tom sítu nechám, protože většinou tam přijdu, až když už to nemá cenu vytahovat, ale má to, zjistil jsem, že to má velikánskou výhodu, že vlastně mám množírnu zavěčů hned dole v úle, jo. No to dvě funkce úlu, nebo plísně zavěči a podobně. Plísně ne, to jako to je v pohodě, jo? Ale ty zavěči, ty tam mají pré a rozlítají se do širého okolí a tímhle asi ozdravuju okolí, jo. Čedomek včel do silných včel se nedají, ty si to ubrání, depak. Ale když zlikvidují nějaký slabochy chcípáky, který akorát vypili potom zdrojem nákazy, tak je to dobře, tak to dělají svou práci zavěči. Máš tam vo volný stavbě. Pokud bych chtěl od mezistěn přejít na volnou stavu, jak nejlépe přidat do hloučku s voskovým základem? Přemést včelstvo na nástavek jen s loučkami? Já jsem to takhle neudělal, já jsem to začal ředit. Každou druhou jsem dal napřed rámek jenom s takhle. Zjistil jsem, počítal jsem s tím, že to dopadne katastrofou, že to prostaví cikcak a budu to muset celý zahodit a jak, že jo, když je to plný včel. A ono ne, oni se drželi velmi pěkně, plus minus, jsou tam nějaký triky, že jo, občas to zahnou, občas to přilepí vedle, takže mít nůž a udělat čmik, to je nutný. Ale nebyl v tom problém a vlastně během jedné sezony jsem to takhle zředil skoro na půl, během další sezony už jsem to měl skoro celý na volné stavbě a takhle pokračuju. Když se přesypou včely jenom na volnou stavbu, tak pak to může a občas to dopadne tak, že pásky, nepásky nebo břity, nebřity prostě začnou stavět napříč a nikdo s nima nehne. Takže je dobrý, když tam mají aspoň jeden vystavěný plást, aspoň ze začátku, aby si chytli směr a potom už jedou. Zpátky ještě, my jsme hrozně zamluvili ty oddělky, jak jsi říkal, že už vlastně neděláš oddělky. Já dělám. A jak teda množíš, nebo no to, jak za bezesných nocí o tom přemýšlím a zvažuju jednotlivé postupy. Možná, že vůbec přestanu přidávat matky pomocí oddělku, ale vrátím se zase k Američanům před 150 lety, že zavíčkovaný 2-3 matečníky před líhnutím 2 dny. To je asi takový nejčistší způsob, jak do těch čel nových vznikajících nezatáhnou žádný svinstvo. Dokonce jsem četl na americkém včelařském fóru. Jeden včelař komerční to dělá tak, že má zralý matečníky a nadzvihne vík od úlu, strčí ho do medníku, zabouchne a jde pryč. Matka tam je, že normálně. A říká na 80% případů, když přijdu příště, tak je tam nová matka, což je jako se mi zdá až divný, no. Ale je, to je právě to funguje, finta, tak je to krásný. Jo. To už, já nevím, jak se ten včas jmenoval, současník do Danta těch, tak jeden zjistil, že matečníkom asi mění matky nádherně, a druhý zjistil, že když se to tam dá 2 dny před líhnutím, takže je to naprosto v pohodě a 100% přijímavost. A i pak to oplození probíhá zase úplně jinak. Vůbec ztráty matek, to je takový zajímavý téma. To mě vlastně celý život deptalo, protože se vrátíme do hluboké historie.
v roce 1960, tak nějak, před tím 68. vyšlo v odborných překladech článek maďarského včelaře, ale byl to ledákej včelař, on to byl správce zemského chovu, jo, takže jako člověk, který odchovává ročně tisíce matek. A on si s ním dal práci a dal to do tabulek a do všeho možného, jak vlastně ten chov matek probíhá, jaké jsou při něm ztráty. Tak těch tabulek, to je vůbec nejdokonalejší článek, který o chovu matek kdy vyšel, a měl by si ho každý, kdo chce chovat matky, nějak sehnat. A kdyby ho někdo dal někam na internet, tak já třeba ho půjčil k okopírování. Jo? A tam vycházejí hrozně šílené věci. Jo? Takže vám, když se přijme, když začneme základem, tak vy, když dáte 100 vajíček, 100 larviček do misek, tak zhruba na tisíce matek v průběhu několika let je ujímavost zhruba 50%. Tak už ze 100 larviček máte 50 přijatých larev. Z přijatých larev se vylíhne opět nějakých se 40% ztrátama, takže z 50-40% je to třeba spočítat, ale tak já nevím, je to třeba 30, už je to 30 oplozených matek, no, nebo 30 vylíhlých matek, a když k tomu dáte ještě ztráty při oplozování, tak zjistíte, že vy z těch 100 přijatých larev vlastně dáte dohromady asi 26 matek oplozených, které jdou na prodej. A aby to nebylo ještě všecko, tak tam on končil s tím článkem. Ale teď si ještě představte ztráty přidáváním do včelstev, který jsou, nebudem si říkat, že nejsou, a další ještě ztráty matek, které jsou, že včelstvě tu matku přijmou, ona naklade pár plástů, hned jí zabijou a udělají si svoji matku. Nějak se jim ta matka nelíbí. No a když máte takovýhle matky, tak nakonec jste do nich vkládal velký naděje a na konci sezóny máte slabý včelstvo s mladou matkou, která to sice dožene, ale příští rok vám půlka snůšky uteče. Takže to je chov matek. A já, protože jsem se s tím článkem setkal na začátcích, a tak jsem myslel, že se zbouří hrozně bouře nevole, a ten dotyčný, protože byl velmi statečný tohle zveřejňovat, jo, si to patřičně slízná, dobře mu tak, co píše takový bludy, ale ta bouře se vůbec nekonala. Chovatelé matek, ani jeden se k tomu nevyjádřil. Tiše hezky se stály, protože ví, že má pravdu. Jo. Ta metoda je stejná, jako se dneska předvádějí učitelé včelařství. Jo. Prostě narazit matečníky, dát to do oplodňáčku, no, až je to oplozený, dát to do přepravní klízka, pošklat to nějakým troubovi, který si s ním pak bude hrát. No. Jo, z toho vychází, že úplně nejefektivnější je sbírat roje. Tak, no, dlouhý žebřík nebo vysavač s dlouhou hadicí na včely. To snad ne, ale mě to, že teda něco musí být blbě. Jestli se takhle chovají matky s takovýma výsledkama, tak musí něco strašně blbě. A celý život jsem se to, včelařský svůj život, jsem se to snažil změnit a ruku na srdce mi se to vůbec nepovedlo. Jo. Já teď se rád měl úplně stejný, ať jsem se snažil sebe víc. A navíc, když jsem začal používat metodu LBV, tak to už se mi nedařilo vůbec nic, to jsem ani. No, růza. A ještě je tady dotaz, který asi bude jednoduchý. Včelám zdar, používáte ještě aj tvrdou chemii okrem kyseliny šťavelovej? Ne, já ne. Já ji používám pouze v jednom případě, kdy koncem října, někdy v listopadu, jak mi lenost dovolí, tak odfumiguju včelstvo a spočítám roztoče. To je proto, abych do příštího roku nepustil nějakých 300, 500 tisíc roztočů. Jo. To už, no, ale to je jediný, kdy to používám, jinak ne. Já mám stejný mechanismus, že o Vánoce je pokapu kyselinou šťavilovou. Přesně proto, aby do jara šli s co nejmenším počtem roztočů. Já si myslím, že u nás je to důležité vědět,
a ty včelstva, který teda těch roztočů mají hodně, že je to důležité vědět do další sezóny a třeba je pak poklapat a tak. Podle statistik je počet včelstev plus minus od 70. let stejný. Nevím tedy, jestli je krajina převčelená. Problém je, že zmizely meze, plevel v polích a tak dále. Asi přibude i úkol pečovat jak o včely, tak o krajinu. No on je to dvě strany jedné mince. Ono je celkem jedno, jestli přibývá včel a nad uživnost krajiny, nebo jestli ubývá pastvy nad počet včel. Že jo. Prostě na tu krajinu, co tu teď máme, se zdá, že včelstev je moc. Moc, no. Tak já nevím, já to neznám takhle z hlavy, ale přibližně to budu říkat. V Německu mají hustotu ze včelení čtyřikrát menší. Francie 6x, 7x. Jo. Rakušáci poloviční za včelení. A tak bychom mohli... No, Jiří Matl. Rudo, poslal bys chov matek pomocí štěpu. No to se ptá ten pravej. Byli u mě na exkurzi Jirka Matl, Milan, tamhle, Šimoňák. A já říkám, kluci, nechte si to pro sebe, držte huby, nikomu to neříkejte. Za týden se hlásili exkurze, jo. Takže není na dobrý, kamarády. A teď už je to na internetu, takže... takže už nemůžu... No, co na tom chcete slyšet, co na tom chceš slyšet, když jsi to viděl? Jsem ti to ukazoval. Myslím, že jsem ti... Ty jsi je choval, nebo Jirka Matl se toho bál? Jak jste byli u nás s Jirkou Matlem a... chovali, ukazovala se vám matky chov. Já jsem to s tebou dělal. Aha, ty jsi to dělal, Jirka má to nechtěl. Ty jsi mi to ukazoval. Tak, no, tak to je nejlepší učení, ne? A Jirka se ostýchal a protože se ostýchal, tak se teď furt zase blbě ptá, no. Tak, jak chov matek pomocí štěpu, no. To je, na co navazuju úplně na toho Maďara, on se jmenoval Zoltán Faluba se jmenoval. A tak já jsem s chovem matek nikdy nebyl spokojen. Vždycky se mi odchoval dost. Neříkám, že by se mi úplně dařilo, ale úplně se mi nějaký nedařilo. Jak nějak průměrně jsem choval matky a furt jsem viděl, že to není ono. No. Jediný pomocník, který se mi stal, že jsem v oplodňáčky a sádky, všechno sekce jsem vyházel a začal jsem to chovat v plevenáčích, což mě na to navedl přítel Kolomí, známý včelař, velkovčelař a hrozně hodný a šikovný člověk. A, no a pak jsem začal dělat ty, já to musím jít ze široka, to nejde takhle odfláknout. A pak jsem začal dělat, to byl největší můj životní omyl, ty bontesty. A neměl jsem z čeho ty matky chovat, protože jsem obontestoval 100 včelstev, zbylo mi jich 20. Jedno včelstvo bylo, jako kdyby roztoč vůbec nebyla ta varalizace, ale z těch zbylých 19-20 to byly hrozný mrzáči a chcípáči a tam žádná metoda na smysluplný chov matek není. No, takže jsem je zakomoroval, přikrmoval, snažil jsem se trošku pozvednout a pak jsem z nich dělal oddělky a protože jsem to jedno včelstvo ti nemůžou udělat 80 plástů s vajíčkama nebo s larvičkama, tak jsem začal vyřezávat takový kousky plástů a ty jsem zařezával do plodu toho oddělku. No, kdyby ses dobře díval, tak by ses neptal. A, no a ono se to náramně osvědčilo. A najednou jsem zjistil, že to je hrozně dobrý způsob a že tím obelstím všechny stařecký neduhy, jakože na to blbě vidíte, a že se vám klepou ruce, to už mám, tak no a ty matky byly jakový hodně dlouhý a štíhlý, akorát měli zápornou vlastnost, že teda lítali ohromným způsobem, i když už třeba měsíc kladli. Takže když jsem jí chytal rukou, tak na první pokus a nebo udělala fr a už se nikdy nevrátila. A to naberou vejšku a zmizí a už žádný, že se vrátí. To je taková utopie. Nevrátila se ani jedna. No a takhle jsem to dělal s larvičkama. A pak vyšel v moderním někde
vyšel článek, čelařec už nepamatuju, a ten předával vlasovým očkem vajíčka. A se říkal, to je ono, tak se do toho pustím. Nadělal jsem si vlasový očka, no, hrozně jsem se s tím trápil, vůbec mi to nešlo. Ty takový ty tyčinky s tím vlasovým očkem jsem hodil do popelnice a když jsem se vracel od té popelnice, tak jsem si řekl, ty blbče, co kdybys místo těch štěpů s různýma larvičkama, včetně přestárlej, protože včely vám nekladou larvičky stejného stáří vedle sebe, co kdybys tam dal vajíčka, tak to by přece znamenalo spoustu výhod. No tak jsem začal používat vajíčka, už od prvního pokusu jsem viděl, že tohle je to pravý a od těch dopuští, jinak matky nechovám. A pro ty, kdo neměli to štěstí a nebyli u tebe na exkurzi, já to zkusím popsat zase ze svý strany. Tady je někde tabule na kreslení. Není. Není tabule, nevadí. Aha, jste ji slibovali. Popisuji. Půjde to i bez tabule. Já jsem to taky jako viděl, odkoukal u tebe, ale hned jsem se do toho nevrhl. Začal jsem přemýšlet a jak to jako pro sebe, pro tu svou trošku specifický provoz udělám. A hodně mě nakopla přednáška na Apimondii v Istanbulu, Číňana jednoho, který měřili chov matek z vajíček a potom přelarvovali larvičky různého stáří a dělali genové sekvencování a jak se zapínají dělničí geny a jak se vypínají ty mateří geny každého půl dne nebo možná v ještě kratším intervalu. No a jestli si to dobře pamatuju, tak jim vyšlo, že půldenní larvička má asi 10% těch proti vajíčku, má o 10% mateřských genů míň než matka z vajíčka a pak už to jde jako dost brutálním způsobem. A jsou to právě ty geny z těch oblastí jako dlouhověkost, odolnost vůči, takový hodně hluboko, takže to jako je pro nás důležitý asi. No a pak je úplně, to je jedna věc. Další věc je úplně jednoduchá biologie včely, jak ty včely, když je necháme, jak si to dělají sami. Tam je spousta otázek, na který nemám odpověď. No a pak je o to, jak to přenést do nějaký rozumný praxe, aby člověk nemusel mít lupu a nemusel mít na to jako netřesoucí se ruce, aby to šlo prostě i pro rudu. Jo. No a tak si to vymyslel, ale mám pokoj do smrti. A otázka je, jako vybíraj si včely z těch vajíček, vybíraj si, která bude matka, nebo to berou náhodně. Jo, tak to, na to neznám uspokojivou odpověď a jestli si vybíraj a neberou to náhodně, tak je to k prospěchu tomu budoucímu včelstvu, tým vlastnostem, nebo je to nějaký kompromis, politický jednání různých klik, co tam jsou, a nějak si vyboxujou, něco z toho vyjde, no. Že jo, nevíme. Jo? Nicméně jsem řekl, jestli to berou náhodně, tak je to jedno, jako když to děláme my, tak já přelarvuju tu, která zrovna jako je nejlíp přístupná, že jo? Nebo tak, pak je to fuk. Jestli to neberou náhodně, tak jim dám tu šanci. No a tím mi vyšlo, že musím dát víc vajíček. Vajíček určitě, protože čím tam každá hodina hraje roli. No a pak to musí být jednoduchý pro mou hobby, jako hobby velikost provozu. No a je to, tak vyříznu kousíček z plástu, dám to buňkama dolů, tím oni mají ten put, že z toho udělají matečníky a má to tu další výhodu. Pro mě je to výhoda, že těch matečníků tam udělají celý spoustu, jako je chumel. Nejde to rozdělit, nejde s tím nic dělat, nejde to klíckovat, což pro nějaký provoz, který je tímhle směrem nastavený, tak může být zásadní nevýhoda, ale mně je to jedno. A ty matky se vylíhnou a nějak se servou. Že? Tak, jak je to v přírodě, jedna to vyhraje a tak to podle mě má být. Můžu tě přerušit, ale to je třeba jeden, literatura o tom mluví jasně. Vylíhne se jedna matka, sežere všechny ostatní, sestr vražedný byla a krev pomalu teče z ulej. Oni ty včely tam taky mají svý slovo asi. Ale když to takhle uděláš z vajíček, anebo třeba i rojení, tichá výměna, viděl jsi někdy vykousaný matečník z boku? Já ho ještě neviděl, když chovám ze štěpu. Jo? Takže ty štěpy, když ty včely, když se chovají podle, takže literatura kecá. Jo? A za tu, tak jak to právě opisujou, tak o tom nepřemýšlí a říká, to opíšu, dám. Jo? A proč?
u tichých výměn, u rojení a i u těle štěpů, což nejvíc napodobuje vlastně ty přirozené výměny matek a tak, proč ty včely to nevykoušou z boku, nechají to vylíhnout a pak se děje něco, o čem my vůbec nevíme. Ale zbyde tam jedna matka. A proč včely, na který se ty zvěrstva, to přelarvování a všecko tohle, jak to, že tam jedna uteče trochu dřív a všecko to vyžerou. Já si to neumím vysvětlit. Ale jo, možná, že to vysvětlení je děje se tam něco jinak. Nevím, jestli je to vidět na kameru, používám na to takovýhle z drátu navohejbanej plásto chňapka se to jmenuje. Je to dobrý pro volnou stavbu, i když musím uříznout kus plástu, protože ho postavili nějak na křivo nebo upadne, že do toho drbnu blbě. Takhle pověsím, sem ten plást napíchnu, včeli ho okamžitě přistaví nahoru a jede to. To jsem odkoukal, to není můj nápad a je to skvělý. A úplně stejně jsem zjistil, že jde chovat i matky. Aha, to není špatný. Dejme tomu, že tenhle chlebíček ne. Vyříznu si z plástu kus vajíček. Takhle je sem napíchnu na ty vidle. Takhle to zavěsím do včelstva a nechám to bejt. Tady dole nastaví chumel matečníků. Co mě úplně jako nadchlo, že na ty buňky, co jdou nahoru, tak ty normálně zavíčkovaly. Já jsem počkal a normálně z nich vylezly včely, dělnice. Tak? No a bylo. A pak se to vyhodí, že, protože je to takovýhle kousek vosku. To není špatný, to je docela chytrý, to na tým mám za sebou jednu sezónu tohoto, jo? Takže ty zkušenosti jsi sehnal to pletivo? Ty zkušenosti jsou omezené, ale docela mě to nadchlo. A Markéta Pelikánová, ta to ještě dotáhla úplně dál, protože tohle jsou chovný vidle, jo? Sem se to napichuje. Použij chlebíček, příště to bude lepší. Když mám takhle dvě loučky a uhnu si to do účka, dám to vlastně do uličky, tak je to mnohem lepší. Jenom trošku dám rámky od sebe dál, ale jen trošku, takže oni to neprostavujou. Tady to, když to mám takhle, tak to prostavujou. Může být problém ve velký snůžce. Když je to jenom v málo širší uličce, tak to neprostavujou a funguje to naprosto stejně. Chovný uši. Já do toho plástu vyříznu takhle v obdélníček a ten pásek tam chytnu takovýma dvouma, třema úskobama, taky dráty, žádná věda. Jo, kde jsem sehnal to pletivo? Je to nerezový pletivo, 2 cm rozměr oka a 1 mm průměr drátu, který jde ohýbat rukama rozumně. Dělá to u nás jedna jediná firma, stačí zagooglovat, ale dělá, poslala mi. Nicméně jsme zjistili, že naprosto stejně funguje obyčejný králičí pletivo. Určitě, no. Takže ten nerez je jako tak už příliš velká úchylka asi. Tak samozřejmě po chovný sezóně bych těhle přípravků asi našel sotva polovinu. No. Jasně, no. No, to vajíčko je zajímavý. Hlavní důvod je, proč, tak samozřejmě to je takový vědecký vysvětlení, oni ty věci se šťourají v takových těch věcech, které my moc nerozumíme, ale hlavní ten význam je ten, že jsou situace ve včelstvu, kdy najít tu správnou larvičku, která se právě vylíhne, je velmi těžký, mnohdy tam ani nejsou, anebo jsou tak vložený mezi larvy různého stáří. Takže se můžeme setkat, že a navíc ty nejmladší larvičky se nejblběji přenáší. Takže nakonec, jak jsem to tak v okouku těch chovatelů, každý stejně většinou přendává jednodenní a starší larvy. Což je trochu problém. A hlavně, zatímco chovatelé říkají, že do 3 dnů mateří kašička je úplně stejná jako pro matky, tak i pro dělnice, tak zase existují rovněž vědecké práce, které to popírají. A pouze říkají, že jsou to látky podobné, ale ta potrava pro tu matku, že je o něco kvalitnější a že má nějaké složky navíc. Druhá věc je, že než ten každých 10 minut vám k budoucí matce do toho matečníku nakoukne nějaká mladuška, chce ji nakrmit, čím je mladší ta larvička, tím víc. A vy než to nalarvíte a ty včely si na to zvyknou, tak vám ubyde hrozně těch krmných cyklů. A teď je otázka, jak moc to vadí nebo nevadí. Já si myslím, že by to tak být nemělo.
A pak praktická otázka, že těch vajíček je prostě třikrát tolik. A že je úplně jedno, jestli si vemete čerstvě nakladený vajíčko, třídenní vajíčko, je to úplně jedno. A když to necháte naklást na světlej plás nebo jednou zakladenou, dvakrát mezistěnou, tak oni s tou přestavbou toho matečníku mají hodně méně práce. Na druhou stranu bych si netroufl tvrdit, že matky z vajíček jsou výborný a jsou lepší a že hluboko překonávají ty matky z larviček, tak takhle bych daleko nešel. To asi ne, ale co se lenosti týče, tak rozhodně tohleto. Čeho? Lenosti. No, to nemá konkurenci tenhle způsob. Hele, já jsem nikdy jsem nezažil, že bych měl matek přebytky. Fakt ne. Ať jsem dělal, co jsem dělal, jeden rok se mi podařilo trošku, druhý rok míň, jo. Ale vždycky mi chyběly. Hele, v současné době, já mám takový přebytky, že už to pak tam strkám, jenom abych je zužitkoval. A jasně, když třeba dělám sběrný oddělek, že jo, tak tohle mám spoustu, 1, 2, 3, 4, 5. Jasně, že se musí dát pozor z těch vajíček na to stáří, protože tam je to trošku rozvostřený, kdy vyběhnou, ale to se dá uhlídat. V malým se to dá. Určitě, no. Takže nějaký to dotazy. Jo. Kolikrát vkládáte pásky s kyslinou štavilovou za rok? Ty vkládáš pásky. Jednou. Letos jsem nedával vůbec. Nějak jsem zase byl jinej. Nebylo kdá. No, nebyla chuť. Můžete byste přesně popsat poliv? Pokap. To je spíš zajímě. Pokap. Poliv to ne. Poliv to by bylo moc na ty včely. Tak je mi divný, že se na to ptáte nás, když na internetu je toho mraky. Že jo? To je jako, když se ptal, abych spočítal včele nohy a říkal to tady, nebo já nevím. No, všechno je to popsáno, ale tak, abych nebyl zase takový kruťák, tak na jednu uličku 5 ml. A tak se asi říká, že přes těch 30 ml na úl by to nemělo být. A koncentrace, já ji dělám přesně podle Randy Olivera, který říká jeden díl kyseliny, pokap, jeden díl kyseliny štavelový, 10 dílů vody a 10 dílů cukru a to je ostrý roztok. Takže dávám trošičku míň. Taky podle toho, jak je tvrdá voda. A já dávám, protože to mám rád. Jednoduše, kilo cukru, litr vody, 58 gramů štavelky. A já myslím, že tady se o gramy vůbec nehraje. Já to dělám, jde to skvěle. No, co jsem rád, že ti to jde skvěle, akorát proč furt nakupuješ ty nové oddělky, když je to tak skvělý. Já bych nejradši tam nedával žádnou kyselinu. No, ale tak ta doba, žel bohu, musíme, no. Ta chemie nám musí pomoct. Možná zatím. Jsou včelaři už u nás, který to umí, ale já to zatím nejsem a no, zatím jsem si netrouf, tak. Já si taky netroufám. Z Bontestu vím, co to stojí peněz a kolik jsem v nich promrhal peněz. Tak to je na tebe. Mě svatý Ambrož potrestal docela. Jak komorujete včely? Protože když jsem, no to je jedno, jak komoruju včely, no. Tak, jak komoruju včely, no, já bych řekl takhle, máš dadanty, anebo je nemáš. Jo, to je základní otázka, protože kdo nemá dadanty, tak pak musí komorovat s hrozným úsilím a s hroznou pracností a já bych to nikomu nedoporučoval, spíš bych řekl, ať se na to vykašle. Tak. Ale když máte celistý plodiště velkého plástu, tak to se komoruje docela dobře. No. Musíte mít komorovací přepážku, nebo chcete-li blinovou. Řeáček v Dadant klubu nás učil takový rámek, aby tam šel úplně natěsno, z obou stran solid a do toho nějaký zateplení. No. Tak jo, takhle jsem měl všecky, ale je to nepraktický, je to těžký, rvete to tam, čili to za propolisujou, vůbec se mi to nelíbilo, tak teď všecko předělávám na sedláčka, protože ten začal s optimalizovaným plodištěm a ten má přepážky úplně jiný. A ty dělám tak, protože to není žádný tajemství, že si sluču rámek, jako je normální rámek, že jo? A do něj nacpu
styrodur, tak asi to uříznu strunou na 2 cm a z obou stran nabiju nebo nasponkuju tiskarský hliníkový plech. Čili oni nalezou tou střední dírou, ale lezou bokem, krásně to tam pasujete, krásně to tam šoupnete, krásně to vyndáte, přepážka váží třetinu, zabere polovinu místa. Jsem s ním teď náramně spokojený a všechno na to předělávám. Každý rok 30 jich udělám, abych se nenudil. No. Tak to asi tak, jak komoruju, no tak když vycházíme z řeáčkový metodiky, tak by se mělo někdy v březnu a tak, ale pro mě je to rozšťourávání včel, tak s pokapem kyseliny současně zakomoruju. Já jsem zapomněl říct, že ještě kyselinou pokapu jednou, protože přece jenom si nemůžu dovolit, aby mě včely hynuly kvůli roztočům. No. Tak jedným vrzem ten úl se podívám ze zhora, vidím, kde je to hnízdo. Za poslední plás, na kterým jsou trochu víc včely, dám to komorovací přepážku a když na tom dalším jich je trochu, jak je sklepu na dno a oni tam vlezou. No a pak někdy v březnu už lezu jenom za tu část, kde jsou ty plásty, které jsem odstrčil a ty odvíčku a oni si to, ty zásoby vyberou. Takový, jak sedláček radí přikrmovat drožďovým těsňákový ty nesmysly. To akorát, aby vám to prodal. Důležitý je nakrmit hodně včely, abyste v tom březnu měl co odvíčkovat a oni si to přenášeli. To je to nejkrásnější podněcování a je naprosto blbůvzdorný a nemůžete tomu nějak ublížit. Tak asi takhle. Ale bez darantů bych nekomoroval, to ani náhodou. To je dobrý, to, co si teď řekl, že aby prostě měli v březnu ty čerstvě odvíčkovaný a přenášeli a tak. Hmm. Teď mi došlo, že já to dělám taky, ale úplně jako naopak, jo. Já vytáčím v březnu, někde na Velikonoce, plus minus. No, tak to je revoluce, to je. Teď jim tam dám ty mokrý plásty zpátky a oni udělají a jedou. Tím jim řeknu, teď je jaro, holky, a oni to tak... Udělal jsem to 2 roky zatím, abych jako se moc jako tady nefandil, ale zafungovalo to pokaždý stejně velmi pěkně. Tady koukám další dotaz. Vypadá to, že máme většinu posluchačů ze Slovenska, tak zdravíme. No. Podle čeho vybráte chovné včelstvo? Jaké má vlastnosti? Čeho si všímáte? No, to spíš povídej ty, protože já se musím přiznat, že bontestama jsem si prakticky svoje včelaření zničil. Jo? A místo včel, který mi nosili běžně 80 kg a měl jsem vysoký průměry, tak dneska mám mrzáky, který nosí 20-30 kg a jsem šťastný. A teď to teda vymlacuju a nahrazuju novýma matkama, pomáhají mi kamarádi se svýma chovama. No, a teď se to musí stabilizovat na tom stanovišti a teprve za 2-3 roky z toho něco vyjde. No, tak první je mírný užitek samozřejmě. Bodavost mě až tak moc nebere. No, a rozbíhavost, nebo zbíhavost spíš, tu jsem snad nikdy neměl. A spíš se snažím odhalovat včelstva, kterým dochází taková ta životní energie. Havelka tomu říká ale skoku, já tomu říkám tak na branku, někdo tomu říká vitalita, nazývejte si to, jak chcete. Ale to zase souvisí se sedláčkem a s optimalizovaným plodištěm a to by vám tomu nasekal chybu. Prostě med a aby měli nějaký dobrý vlastnosti. Tak asi. No s tou, jaký včelstva pro chov vybíráme, když tady byl, teď mi to vypadlo, na... Já vím, o čem mluvíš. To mám furt. Američan. Danny Weaver. Jo, velký chovatel matek, že jo, tak nějakých 15 000 včelstev a po 2 letech mu z toho zbyly 3 matky. Jo, tak nikdo takový v České republice není, aby měl takovouhle chovnou základnu, takže a zvlášť pro jako nás malý včelaře, který máme jako 100 nebo tak. Můžu nebo ještě přerušit, mít, no. Ale on má v té Americe hustotu ze včelení půl včelstva na kilometr. No jasně, a my jinak. Máme ve vesnicích 50 klidně. Prostě. Čili ty lidi, který se sem, si tady sem přijdou nám vykládat rozumy, tak ty vůbec neznají naše problémy. Kdyby jsem měl tuhle zavčelenost, tak už mám včelu odolnou dávno.
Prostě pro mě vyšlo, že genetika není pro mě cesta, a zvlášť když se neinseminuje, tak jako to nemá příliš smysl. Jo. Tím pádem se na to musí jít jinak. No a dospěl jsem k tomu, vlastně to okolí je taková konstanta, který mi tam pořád strká ty všechny vlastnosti, jak ty dobrý, tak ty špatný, a je úplně jedno, co já dělám. A z toho mi vychází, že průměr je správně. Z průměru množím, když je něco fakt jako podprůměr, to je jedno v čem, něčem, co mi nevyhovuje, tak to zahodím. Z toho nemnožím, a když už je to fakt, jako tak vyměním matku. To je celý, co dělám. Pak to je mírný negativní výběr. No ono možná nejlepší na tom je to, že prostě místo starý matky dáš mladou. No a bacha, a že jako, je to největší zázrak, no, že jo? Nedělám jako, že tohle je to nejlepší včelstvo, tak z toho nadělám tento rok z toho oddělku. Ne, z každého včelstva trošku. Ono se to zase nějak pomíchá a tak nějak se to udržuje plus minus. Tak jasně, no, polyandrie. Teď jsem se pokusil odchovat matky z vajíček. Absolutní trapas, všechny mi vyházeli. Nevím. To musíš taky nám říct, jak jsi to dělal, že jo? Ti to říkám, vyřízni si takovýhle kousek vajíček, jo, buňkama to otoč dolů, ale udělej si větší díru v plástu a třema sponkama to tam takhle připíchni. A hlavně tam nelez. Základ je, že měsíc do toho nesmíš líst a ty to včelstvo nesmí hladovět. Budeš na 100% spokojený, určitě tam budeš mít matku. A musí být chovná sezona a... Nemusí, vůbec ne. Musí být osiřelý. Nesmí tam být stará matka. A na to ostatní se vykašli, uvidíš, kdy to půjde. A zase nesmí být moc dlouho, aby už tam nebyly trubčice, jo. Tak... Jo, to. A... Čerstvě osiřelý včelstvo a pak je to na 100%. Něco podobného, pokoušeli jsme se o chov v Nikotu. Po zakladání jsem založil boňky, ale včelky absolutně ignorovali. No to se nedivím. Já bych takový fuj table taky ignoroval. Já mám k tomu odpor, no prostě. Určitě jsou lidi, kteří jsou v tom úspěšní, ale já bych si to ani nekoupil na tož tom včelaři. Já si to nekoupil, takže nevím, nemám nevím, vlastní taky zkušenost. Nevím. Zjistil jsem, že vyříznout kousíček plástu, no, a dátem ho tam naležat, to je to nejhorší. A funguje to od dubna do září. To není náš vynález, to je, že jo, vlastně Hopkinsova metoda, jak to popisují Američani. To které... Jirka Matulně upozornil, on překládá to jakše, že tohle byla už metoda 200 let dozadu, no. Jo, možná ještě víc, no. Vlastně se veme plást a položí se nahoru, tak to je naležato a je to. Oni tam ty matečníky nadělají. No, ale na to musí být asi úlu výbava, že jo? No tak jasně, no. Tak to jako pak jsou různý ty udělátka, který takhle to... je to naprosto jednoduchý. Stačí kus drátu a nůž a odchováte matle, kolik chcete. Tak ne, Nikot určitě ne. No tak jako... Lidi to používají, pro mě, je to jedno, když se s ním člověk naučí zacházet, tak to má zase své výhody. Ale oni, lidi si hrozně rádi hrajou, to jo. A mají technické novinky, ale řekl bych, že chovatel, který odchovává tisíce matek a takový u nás jsou v republice, tak by si o toho neopřel ani hrábě, asi takhle. Zjistil jsem, že dokud má člověk tu sílu a uzvedne to, tak zdaleka nejefektivnější jsou prostě ruce a no, co nejjednodušší a jeden rozpěrák a to stačí. Co já se navymýšlel z dvihákům a všeho, tak oni fungovali, ale ruce byly dvakrát tak rychlejší. No, to je přesně ono. A teď už můžeme asi mlčet. Tak. Takže chov matek je fajn. Určitě žádný velký úspěchy ve včelaření na toho, kdo neumí matky chovat, nečekaj, ale ve své podstatě stačí zužitkovat rojový matečníky. To bychom asi brali. To se dostaneme do té diskuse, jestli to rojovost přenášíme nebo ne. Ještě k tomu minulému dotazu, jak vybíráme chovný materiál, ono, ty zajímavé vlastnosti jsou děsně, nebo dost málo dědivý, jo, takže to nám to... Povídej. Jo, dobře, dědivá je nějaká barva zadečku nebo takovýhle věci, ale to je mi celkem nezájem. No, ale aby to bylo odolný, aby ten mednej výnos, tam už to takový není, takže prostě mě z toho pro můj malej provoz vychází, že průměr je správný. Docela, když to byl na kolosu Norman Karek, což je anglický vědec, bývalý předseda IBRI, Světové organizace včelařské,
University of Sussex, tak ten říkal úžasnou věc, my na univerzitě prostě vozíme sperma trubčí z celého světa, teď to tam žel inseminujeme vědecky a počítáme ty genetiky. Věci, no. A vedle prostě za plotem univerzity máme komerčního včelaře, který má nějak několik set včelstev a včelaří a ten jediný, co dělá, je, že když se mu to včelstvo něčím, prostě něčím nezdá, tak zamačkne matku a jde pryč. Tak jsme si mu smáli, že prostě to je jako vrtnictví a vůbec, až přišel uhynový rok. My jsme přišli, nevím ty čísla teď přesně, ale o víc než 90% včelstev a on přišel o 50%. No, takže tak jsme si říkali, aha, tak... Tak já mám kamaráda, ten má přes 300 včelstev už dneska, přelorovací líčku vůbec nemá, chová z nouzáků a má výsledky, že by mu mohli vždycky závidět. No. A tak kde je pak ta věda, ty poučky a ty keci moudrejch, to je nesmysl. Dotaz, používáte Timol, já ne. Vím o něm, mám ho v záloze, kdyby ta štavelka nějak něco přestala fungovat, ale zatím jsem ho nepoužil. To jsme na tom úplně stejně. Já ho používal, mám doma asi 2 kila, jako kdyby se něco stalo, tak to je dobrý. Docela to nepříjemně páchne, já ten čich nemám tak citlivý, ale moje žena mě neustále připomínala, že nám smrdí barák, já, montérky, ruce, jo, prostě celý smraďok jsem. A dcera říkala taky, oni mají ten, takže ty výsledky mě nenadchly. Myslím, že štavelka se mi líbí víc, ty pásky. Na internete jsou návody na roztok kyseliny štavelové pro pokab od 3,5 do 4,2. Podle Randyho Olivera ta rozumná použitelný rozpětí je někde od 3,2 do těch 4,2, což už jako dál už to poškozuje včely. Takže tam někde a každý si asi musí vybrat, co mu vyhovuje na jeho stanoviště, jeho infekční tlak z okolí, jeho stav včelstev, jeho všechno. Není jediný správný návod. Je včel, to je Honza, že jo? Jindra, no. Ahoj, Honzo. No, tak každý to máme nastavený jinak. Co? Řekněte, co máte proti kyselině mravenčí. Já zatím nepoužívám kyselinu štavilovou a s mravenčí nepozoruji žádný problém u včel a to někdy dávám i 2x větší dávku. Nemám proti já mravencovce nic, akorát to, že mi došla a štavelka se prostě koupí v drogerii. No, já ji mám v rezervě asi kanister 50-litrový. Mám na to dlouhodobý odpařováč, ten jsem obšlehl od inženýra Šturmy, kterýho tímto zdravím. A trošku jsem to akorát zlevnil a tu výrobu zjednodušil. No, ale nedávám jí, protože mě stačí, abych... Udělejte si každý jednoduchý pocit, namočte si takhle ruku do 65% kyseliny, počítejte do 10 a jděte si ji opláknout vodou. A do týdne se vám z toho kliačnou cáry, jo, jako novinový papír. A teď si představte, že tohle dáte do úlu, zvětšete si včelu, mladušku, to je ideální, kdo má hlavovou lupu a ještě brejle, a jak vidíte, jak je to báječný tvor, ochlupený, jo, jak je to takový, to je úplně takový mazlík ochlupatej, ta včela. Medvídek. A teď ji nutíte prodírat se takovým svinstvem. Tak já teda ne. Jo, ale určitě nemůžu říct, jestli je to dobře nebo špatně. Já to mám nastavený takhle. A navíc nejde přeslechnout třeba hlasy z Rakouska tak a říká to už plno lidí, že problém Evropy s výnosama jsou od té doby, co začali používat kyseliny. A my si tím i štavelku, já o tom u té štavelky nejsem jistý, ale možná, že... Já nevím, co přinesou další roky, já to nevím. No, nevím, ale to popálení včel, to ta štěvelka udělá taky. Prostě oboje jsou to kyseliny, které jsou silné kyseliny a jako není to pro ty včely nic moc. No, to spíš jenom pro nás fungují Jiří pohodlně. Jiříš, zdravím Jirko, Trubčina, obměna díva, optimalizovaném plodišti, děkuju. No tak ty optimalizované, to je na mě. To je na tebe. No to víte, optimalizovaný dílo, on s tím... Sedláček přišel tamhle zrovna jeden jeho používatel za přístrojema. On s tím sedláček přišel před 2 lety. Nejdřív nás s tím zblbnul, pak nějak přednášet přestal. Takže se s tím každý plácáme, jak to jde. Ale v podstatě se dá říct, že je to velice zajímavý, ale opět u dedantů. Jo. Neumím si představit, že by nístonávka
nízko, nízko nástavkář optimalizoval. To by musel být blázen. My teda už máme, že jo? No, jasně. Obměna díla se nekoná v optimalizovaném plodišti. To je tak trochu... to včelstvo tam musí vydržet nějakou dobu, jakou si určíte, a pak ho přemetete na mezistiny. Jo, jinak to nejde. Nebo možná by to šlo, a je to spojené s tím, že to včelstvo pak hodně zeslábne. Kdo říká, že ne, tak si vymýšlí, nalhává si něco sám sobě. A nebo je v tak bohatý krajině, která v srpnu ještě tak bohatě meduje, že se to snad může stát. Ale my, co máme už po snůžce dávno, tak to včelstvo doprve zeslábne. Příští rok mu nejspíš uteče jarní snůžka, pak to dohoní a s tou mladou matkou pak třeba, když se to zprůměruje, tak to meduje zhruba stejně, jako když se neoptimalizuje. Ale to je všechno založené taky na tom, aby ty včely nehynuly. Že o tom tady mluvil náš, který nám vysoko zved laťku, že jo, tady, doktor Klíma. A ten vám o tom povídal daleko asi líp a víc. Takže že by se do optimalizovaného plodiště strkaly mezi stěny, to ne. Tak. Ale já jsem to optimalizované plodiště začal dělat trochu jinak, protože on pan Sedláček to taky přednáší ve značně syrový polodobě a ještě mu to není taky tak úplně jasný. A já jsem teda zkombinoval optimalizované plodiště a řeáčka, což je bývalý zakladatel Dadant klubu a ten vlastně má největší podíl na tom, že ty dadantisti takhle fungují, jak fungují. No. A takže já nechám na jaře nechám těch 5-6, to stáhnutou přepážku na těch 5-6-7 plástů, když je silný včelstvo, klidně na 8, vůbec s ní nemám problémy. Až když je to celý obalený včelama, tak na ně šoupnu medník. No a až trošku nabydou se včely, tak je rozšířím těma plástama, co jsou za tou plodovou přepážku, jak je použiju, na těch 8. A zase jim dám pokoj, až začnou kvést ty třešně a tak, tak je sundám a vrazím do nich 3 stavební rámky. 2 na kraje, ten někam do prostředka, teda ne na kraj, na pozici 2, 10 a v prostředku někam na 5. No a nechám je být, to je všecko, co s nima dělám. V červnu, tak nějak polovině ty stavební rámky jdou ven a s nima odstavím prakticky většinu roztočů. A kdybych to tak neudělal, tak bych musel někdy v květnu dávat pásky s kyselinou. No. A tímhle takovou tu biologickou ochranou se to zbavím. A vy jste se ptal, jak to rozšířuju, no tak takhle. No. Jednou ten cyklus mám 3 roky a u těch pokusných včelstev je budu učit, jak se mají správně chovat na tmavším díle a třeba až za 9 let jim to vyměním a dám to dohromady a třeba zjistím, že všecko to běsnění kolem toho světlého díle je naprostý nesmysl, i když naprosto většina tvrdí, že ne. Já bych byl teda taky radši, kdyby to nový, čistý, světlý dílo vyhrálo tuhle soutěž. Ale protože včelařím pro peníze, budu se živit, budu se řídit těma výsledkama. A do té doby o tom nevím vůbec nic. Jak se díváte na bakvastskou včelu nebo na snahu o návrat včely tmavé? Mě to nechává klidným. Já si na tu genetiku nijak nehraju, já používám no-name místní směs, která se mi páří na stanovišti, to je tady plus minus po Praze. A já bych jí... Někdo si vybere Škodovky, někdo si vybere Renault, někdo má to a vlastně to já je... Já bych jí nezavrhoval a v malém množství zkouším. Jo. Protože je to zase o penězí. Když mi bude nosit víc, tak proč bych choval nějakou jinou, že jo? No. Ale ona je hrozně ošklivá, to teda ty zrsky, je taková nepatrně drobnější a ty zrsky se mi vůbec nelíbí, je to ošklivá včela. Ale když na medárnu útočí, nasí to zlodějky,
třeba, já nevím, třeba září tam jdu vytírat a oni ten med cítí, že jo, tak jsou tam všechny zrzavý včely. Není tam černá včela, jo? Není tam kraňka, jsou to všechny bakvaska, to mám třeba jenom jeden plemenáč na zahradě. Jo? Takže myslím, že ona bude hodně snánčlivá. Možná to o té medovici bude pravda. Já bych si spíš přál, aby to tak nebylo, protože ta kraňka už tady je a je to, ale když bude, tak ji budu chovat. No, dobrá včela, takže prostě proč no, ne? Je taková, není úplně klidná, je taková docela, umí na člověka i pěkně vystartovat a hrozně blbě jí kraňky přijímají. Já jsem, nebudu odkáž, jsem to sehnal, z českých zdrojů jsem jí sehnal, dostal jsem dvě matky, tak a asi 10 matečníků, všecko jsem to přidal, ty matky se chytly, všecko se chytlo, oplodnilo, začaly klást, ta jedna měla trošku ty africký krve, tak tu zlikvidovali hned, tu druhou později a teprve na těch vajíčkách suděli své matečníky a ty matečníky měly zhruba taky asi 2 nebo 3 ztráty, že matky se oplodnily, začaly klást, čili zlikvidovali a udělali si sestřičky bakvastek, no. Tak jak to dopadne, nevím ten pokus, ale jako ta schánčlivost a jak se ty včely chovají, se mi líbí, jsou trošku budavější. Vlastně jsem slyšel, že naprosto asi jak co, jak který, ono, no, to se nedá říct o plemeni, že je takový nebo makový, protože jako to plemeno včelstva nejde. Jednoho plemene mají rozhodně širší jako záběr v těch vlastnostech než mezi plemenama, takže asi tak. To je fuk. A hlavně tohle plemeno dal dohromady mistr nad mistry, tak bychom se na tím neměli pošklebovat. Tak. A radši si to pojďme vyzkoušet. A komu se bude líbat ticho a komu no, tak, komu se bude líbit a vyhovovat a tichová, nic proti. Máme jednoho společného kamaráda, který furt chová jenom čistokrevné kraňky a pak si nechal udělat davinotest, dostávali mu vlasy růzu, vlastně z těch kraněk tam měl. To byla taková všelijaká směska. A možná ta bakfáska se prostě prosadí u těch profiků nebo u těch včelařů, kteří jsou na tu komerci orientovaný, protože já vidím, jak mi to každý rok víc a víc jako žloutne ty proužky, jo? Takže prostě no. Jsou v okolí. No. Ta tmavá včela, to je zajímavý. Jo? Ta totiž je geneticky od kraňky, jako to je jiná linie a ta je docela vzdálená, takže ona se chová trošku jinak. A je zajímavý si s ní zavčelařit a vidět jí, protože prostě člověk zjistí, že se chová jinak, že jo? Jinak na těch plástech, jinak všechno. Jasně, a člověku pak dojde spousta věcí zpátky na svou včelu, kterých si vůbec nevšim, protože si myslí, že to tak je, ale ono to tak nemusí být. Jo, jako je to docela zajímavá zkušenost. Tak určitě, jo, že by byla nějak v masovém měřítku, že by se ukázala, že je pro nás tady pro tak, tu krajinu nějak super výhodná, to si nemyslím. Tak ale jako proč ne, no? Já nevím, ty mý zprávy, že na Šumově se to moc neobjevilo. Že je to taky už taková naředěná plemeno, no a tak by se museli použít nějaký vřesovky z Německa, nebo tam, kde ta černá včela ještě v nějakých okrskách chovatelských je, ale prakticky my už tu včelu tmavou nemáme. A ty, protože já jsem se vyučil že u Topinků v Úhonicích, což je výborná adresa, kam se může mladý včelař blbej dostat, a tak mi pan Dobinga vždycky popisoval ty černý včely, jaký to bylo, že ty kraňky, to je úplně něco větším jiným. Dobře, ale to byly 60. léta někdy, že jo? No, takže no. To bylo zase jinak než černá včela ještě před 100 lety a dále, jo, ta, co to byla, než začaly jezdit po Evropě vlaky, že jo, tak byly ty lokální plemena skutečně lokální. No, tak začaly jezdit vlaky a bylo jednoduché za jeden den převíst včelstva přes kontinent, tak jako to šlo do háje s tímhle. Hlavně oni tenkrát, ty včelaři, jak ta původní tmavá včela zbastardizovala, tak oni nedováží ani dobrou kraňku, ani do výtalky, takže počet tenkrát žádný chovy a vím, jak to bylo, také rojové matečníky. Zdravím jo. Vás, pánové, využíváte také rojové matečníky, případně jak je aplikujete do včelstva? To bylo pro Havelku, dobré pro mě. No já díky metodě LBV mám rojů poměrně málo. Ku podivu, když jsem dělal originál podle sedláčka,
tak se mi ty optimalizované včelstva to a tam vyrojily. K velkému smíchu mojí paní, která vždycky, když přijde se mnou na včelnici, jak si nějaký včelstvo vyrojí. Nevím, jak to dělá, ale má na to štěstí, já se tam pak připadám jak blbec. Takže já to nedělám, protože nemám. A havelku obdivuju, že si je umí opatřit, protože já nevím, jak bych to zvládnul. Ono, dostat se do včel v rojový náladě, vylámat matečníky, to je asi těžký. No a hlavně ono těch matečníků je, já nevím, kolik, 20, 30, taky klidně. No a kolik uletí rojů? 2, 3. Takže i předtím, než vyletí, tam je nějaký mechanismus, který ty matky zredukuje třeba na desetinu. A o tom my vůbec nic nevíme. A takže, jestli je rojový matečník každý dobrý, nebo jenom podle vzhledu, no, já o tom nic nevím, doopravdy, to je dotaz pro Havelku. Asi nikdo o tom nic neví, jo. No, takže Milane, dotaz pro Havelku. Ale jestli je takovýhle krásný rojový matečník, a který tam krásně, a vidíte, že se na něj srdce směje, tak ho určitě použijte. No, tak na plástech je mraky, že jo? Ale třeba takhle na kraji, tam jsou nádherný matečníky vždycky. Tak je samozřejmě nesmysl je vylámat, když to včelstvo má nějaký vlastnosti dobrý. No jinak já se dělám snažit ty předjarní nebo jarní opatření, duben typicky, aby se mi to potom v květnu a dál nerojilo, takže jich tam taky moc nemám. Ale hlavně, jako občas něco neuhlídám, občas něco vyrojí. A sundá 3 medníky, ne, třeba to, velká, no. Jak sundá 6, že jo? A teď v tom plodišti se hrabá a zase ty medníky, to je strašná práce. A teď jedno z deseti, tak musíš 10 rozdělat. No. Já to na čestně moc nepoznám. Jako když možná, jo. Máte volnou stavbu a nemáte tam rámek kolem, tak hrabat se v plodišti je opravdu časově velmi náročná činnost, takže ta celá to ošetřování, ta obsluha včelstev musí jít jinak. Myslím, že z vajíčkových štěpů do dobře osiřelého včelstva, který nehladový, máte taky výborný matky a máte to za desetinu práce. Když se bavíme o kyselině štavelové, jak se stavíte k varomedu? Jak ovlivňuje kyselina štavelová otevřený plot v sezóně? O tom řekl už všechno z Denda Klíma minulé. Pro ně je to předražená kyselina štavelová. Funguje stejně jak kyselina štavelová. Já ho nikdy neměl, ani nevím, jak to vypadá a určitě se kupovat nebudu. A otevřený plot v sezóně, no jako já nepolivám ten plot, takže... V sezóně to taky jsem to nepoužil. Jaké máte zkušenosti se zimováním na melicetozních zásobách? No. Špatný, jednoduše řečeno. Pokud je to melicetóza, která skutečně stuhne na beton, tak to ty včely nedokážou zpracovat a je to jako kdyby měli v buňkách kamení nebo nalitou sádru a na tom umřou. Když je to tak napůl, tak jde o to, jaký je rok. Když je teplá zima a oni můžou lítat na záchod, tak to může dopadnout i dobře, no, ale jako obecně nic moc. No já bych řekl, že je to pohřeb včel, no, a že jedině, co můžete udělat, když se vám to stane, a to je průšvih, tak musíte zachránit včelstva. A to uděláte jednoduše, že pod ně prásknete prázdnej, aby mohly být, ty včely se mohly schovat do prázdných buněk a podkrmíte to, já nevím, 7 kilama cukru, to jim do jara vydrží, no a na jaře se uvidí. No. Ale tady se shodujeme s tím, co se píše v klasických včelařských knihách, jo? Co se melicetózy týče. Jiná možnost není. Tam co, no. Další dotaz. Manipulační nástavek funguje? Nebo to, co by tam včely dělali, budou stejně dělat i ve vysokém nástavku Dadant Jumbo? To je na mě, že? No, já nemám vysoké. Manipulační nástavek, no jestli... Manipulační nástavek, co to je? To je ten, jakoby ten podplodištěn, ten poloviční nástavek. Že jo, asi jo. No, hejte, já včelařím Dadantek přes 20 let a furt na ty manipulační nástavky podplodištěn nebo vypolštáře nebo polonástavek podplodištěn, ono to má názvu víc. Já na to nemám úplně vyhraněný názor. Já si myslím, že na zimu je to výborný,
A na léto to určitě včelám neškodí, ale když tam není, tak se neděje vůbec nic, jo, asi takhle. Ale na podzim moc se ho tam snažím dát. Já mám všechny manipulační, jak to mám nízký vlastně, a když je to nízký, třeba 3, 4 bedny, tak je to vlastně součást úlu. Když už je to vysoký, 8 beden a víc, tak to dno, ten poslední se jako liší. Oni to mají skutečně jako přecíň, nebo jako větrolám, nebo tak, staví tam hodně šišatou stavbu, nebo úplně napříč, ve vysokém dnu typicky, že to jim nechávám přesně na to. A prostě moje podezření je, že to funguje jako větrolam. Je to ta přecíň, kam si vyvěšují v noci lítavky, nebo když je špatný počasí, potřebují to. Mně se to taky líbí. Na zimu, jo, nebo v podletí, protože včely si upravují svou sílu na zimu, to se ví, jo. A když jim tam dáte zvětšený prostor, no tak oni, v jejich zájmu, aby byli trošku silnější. A tak se tím snad i trochu řídí, no, ale větrolam asi, jo. A tak, když vám tam lítne myš, tak dělá binec, ne přímo pod plodištěm, ale ještě to oddělíte od nich. Samozřejmě tam mám vykouše plásty, ale včely to přežijou a celku nic se neděje. Dotaz. Kolikrát mohu použít kyselinu štavelovou na zimní generaci? Pokapem nebo sublimací? Matěj Cílář, to je ta farma, že jo? To asi bude jiný. Ve knihách staršího vydání se píše jednou. V knihách novějšího vydání se píše, je to úplně jedno. Ale já nevidím důvod, proč bych štavelku za zimu používal víckrát. Prostě jednou stačí. Ono má, když to udělám všechno správně, že včely nemají plod, tak má účinnost kolem těch 90% a to naprosto stačí. Musí taky trošku sami se snažit. No, tak ideální bylo nepoužívat ji vůbec, že? No. To je jasný. Jirka Kalenda, zdravím. Musíme začít ovládat samozběr rojů. No, to je hezká teorie, ale horší praxe, no. Držíme ti palce, abys to zvládnul. Funguje vysavač na popel, kulatej, s dlouhou hadicí, jdou i novodlourový vodovodní roury použít a nemusíme líst po stromech a ty včely to rozumně vystupne. Jenomže vysavač je na elektrický proud. Je na baterky. Jo? Ten musí se koupit, bacha, musí se koupit ten na baterky, protože ten má dostatečně slabý cuc, aby ty včely už to vcuclo, ale ještě se moc nepotloukly. No, my máme doma Dysona a myslím, že cucem překoná všechny vysavače, co jsme dosud měli. Ale to je jedno, ale v 8 metrovým. Na 8-metrovém žebříku, ještě s vysavačem, no, je to hezká teorie. Ne, jako kam se nedosáhne, to nemá smysl. A když je to v tuji nebo v plotu, tak pak to pomůže, nebo 4 metry vysoko, tak já to je nevím, fajn. Proč by se musí začínat ovládat samozběrojů, když máme 2-3 poměrně spolehlivé metody. Aby se to nerojilo. Aby se to nerojilo. Samozřejmě LBV je naprosto dokonalá. Tak nevím, proč bych měl lézt po stromech. Teď se můžeme začít hádat, jo? No jasně. Tak já tam mám trubčiny, kolik chtějí, kolik si tam postavějí a nevidím vůbec žádný rozdíl protože v rojení. Ono to není o trubčině. Ono je to, že to stimuluje přesně to, co se děje v té dutině stromů u těch divokých včel. A je to moje vysvětlení, můžu se plést. A já si myslím, že včely, které nemají vystavěno a vybydleno, se nikdy nerojí, že tak blbí nejsou prostě. Jo, to nám tady podsouvají různí vědátoři a tak, ale oni se prostě nevyrojí. A na ten základ, na kterým funguje ta metoda LBV, a to je právě průšvih, proč mi to nefungovalo v těch dadantů, jo? Protože v době, kdy je správné její použití, tak já už měl nasazený medníky a já tam ty 3 stavební rámky nemohl nadspat. A když jsem je tam nadspal, tak se tam musel dát březnu a to je zase naprosto blbě a oni to postavili do té doby a tu rojivost to moc, já myslím, že ty stavební rámky tam musí přijít s rozkvětem třešně ptačí. Jo? To je přesně ta správná, kdy okamžitě ztratí chuť rojit, ale kdyby oni si jenom ztratí chuť rojit, oni stačí, celoročně mají absolutní nechuť chovu matek. Kde nasadíte LBV metodu, tak tam neodchováte matku. Jo? Ale, a jestli někdo odchová, tak tu metodu LBV dělá blbě, ale to je o tom, jak si to každý vysvětluje. Přítel Linhardt, ať si o něm myslíme cokoliv,
tak tohle je naprosto geniální metoda a převratný objev ze století. A že to někomu nefunguje, no tak jí dělá blbě. Já ji mám nasazenou u 300, u 100 včelstev, tak kdyby to bylo blbě, já bych byl první, kdo by Linhartovi napsal, že to kravina. Určitě ne. Takže samozběr rojů, přeju vám hodně úspěchu, ať se vám daří. Protože jsem dělal dlouho na záchrance, tak jsem už viděl plno lidí padat ze žebříku, jak to s nima dopadlo, často fatálně. Takže samozběrojů, dobrá metoda. Asi Jirka nemyslí něco jako samozběr jahod, jo? Že prostě někde visí stromy a teď tam pustíš včelaře, aby si nazbírali, nebo že někde visí roje po stromech. Jako farmu takovou na roje. On má ještě jednu otázku. To nevidíme. Jestli nasměruješ vlastně ten roj do připraveného úlu. Jo? Takže já myslím... Myslí jako přímo ovládnout, jo, takhle. Ovládnout to umění jako sběru rojů. Tak to otázku posou... Prosím tě, zkoušel nevidíme jsem na televizi. Hodně. Měl jsem takovým opuštěným sadu, byla to třešňovka a já v to těch rosošek dal prázdný úly, jo, a souše a mezistiny, a tak rojáky pod tím a tak, a nechyt se mi tam žádnej. Takže já o tom vůbec fakt nic nevím. Tak a nechci se to učit a myslím, že umění, aby se včely nerojily, a ne, abych za nima lítal někde jak blázen. Co jsem o tomhle čet různě ze světa, tak to moc jako efektivní není, tak 30% těch včel tam zalítne do připravených nějakých dutin, něčeho. Ale? Takže, ale jako Jirko, jestli vymyslíš metodu, která funguje, tak seš hvězda. A... Ano, jo? určitě. Já to určitě neumím. Určitě. Já radši se snažím, aby se nerojili. Vrce jako chovou. Já nemám zkušenost s ekopolem. Máte nějakou zkušenost s ekopolem? Na kolika nástavcích 39x24 je vhodné zimovat? Tak to u mě je úplně jednoduchá odpověď na tolika, kolik si ty včely sami narostou a udělají. Což může být jeden, dva, tři, čtyři. Asi tak. Já s ekopolem žádnou zkušenost nemám. Asi si ho ani kupovat nikdy nebudu. A 39x24 jsem opustil před 30 lety včelaření. A takže základ je asi ty dva nástavky, že jo. Jenomže problém složených plodišť a obzvlášť 3024 je to, že někdy matka už tak po tom slunovratu už jenom v tom horním a dolů se jí vůbec nechce. Některý zase se chce a některý to měl tak na střídačku a právě tím vznikne takový ten hrozný rozdíl mezi silou včelstev. Pár včelstev mám na nízkých nástavcích, protože ty použiju na chov pro matky a tam je to zase úplně jinak. Tam doopravdy ty přechody mezi těma nástavkama fungují a tam bych řekl, že tak od těch dvou, tří, no, asi tak. Ale 3024, když uděláte dva nástavky, tak určitě nic neprohloupíte. Horší je, abyste měla, aby ten úl byl na to technicky udělaný. Aby mezi loučkama, mezi horní loučkou, spodní nástavku a dolní roučkou horní nástavku byla včelí mezera 8 mm, 6 by bylo možná lepší, 10 už je docela moc, protože musíte počítat, že drátkování vám to malinko prohne. No, tak asi tak. Jinak tady, co zase... Ale já to nedělám, já to ty úly nemám, nic o tom nevím. Pohled můj, když si s tím můžu hrát, tak říkám 1, 2, 3, 4 a více je správně a pohled někoho, kdo na to jde, komerčnice musí optimalizovat své pracovní činnosti a tak, a ten potom to potřebuje mít v jedné léně všechno, jinak se zblázní. Jo. Takže... Jak nám dotazy došly? No, dolej. Suchánku. Jo, počkej, já myslím, že tam mám ještě. Ty mě chceš naštvat, ne? To jsi udělal. No, byla mizerná, no, jako všude jinde, tak u mě taky. Protože jsem mi dobíhal starý způsob včelaření, tak jsem měl dost tůhynů, musel jsem je namnožit, no. Plno včelstev nedalo vůbec nic, pár včelstev doneslo.
A nejvíc mě naštvalo, že nejvíc donesli včelstva na nízkonástavkový včelstva. A z těch jsem udělal ještě asi navíc 4 nebo 5 oddělků. Jo. Tak ty dá asi 40 kg, což byl můj největší úspěch, takže bych se plížil domů kanálem, ale jiný měli daleko míň a tak. Ale 40 nebyl průměr, to bylo to nejlepší včelstvo. Průměr hrozně mizerný, medu málo a už je prodaný. No. To je letošní sezóna. Chov matek se dařil výborně, to jsem naprosto spokojený. Díky tomu snědli asi jednou tolik cukru, co měli. No, tak jsem byl jak cukrář. No. Doufám, že bude příští rok lepší. U mě já teďka jsem byl 2 roky, kdy jsem vytáčel na jaře, někdy kolem těch Velikonoc. Ty brdě, a učím se s tím zacházet, učím se takhle včelařit, koukám na to jako z jara víceméně. Jo. A udělali mi to, že dal jsem jim tam ty vytočný plásty, udělali vžu, a během 3 neděl z těch prvních jarních květů, jakový ty trnky a tohle to ptačka, to bylo plný. Zavíčkovaný, plný, mohl bych vytáčet a měl bych metráky. Jo. Já jsem jim to nechal. Celou sezonu jsem jim to nechal. Prostě. Furt tam měli 3 bedny medu a pod tím si dole v plodišti si hospodařili sami. A pak jsem byl línej a květen dobrý, ale v červnu se mi něco vyrojilo. Jo. A ty, co se vyrojili, tak v srpnu byli totálně na suchu, na nule, musel jsem je dokrmit, jinak by bylo po nich. Ty, co se nevyrojili, tam mají pořád ty 3 bedny medu a jsou naprosto spokojení. Takže uvidím, co najdu po Velikonoce. Takovýhle plejtvání to nepochopím. 3 bedny medu. Co bych za to dal mít? No nech jim to, že jo, jako když jsou spokojený, tak co bych je trápil, že jim to budu brát. No dobře, no. Tak jo. To bych si přál, to smí 3 bedny medu na každém včelstvu. A chovali se tak na všech stanovištích plus minus stejně, jo? Takže možná je to něco obecnějšího, ale mám tak malou zkušenost, že jako víc si netroufnu říct. Tak doufám, že on ten minulý rok taky nebyl úplně dobrý, že jo? Taky byl jako i slabší, tenhle byl katastrofální, tak buď to teď přijde na prostý průšvih, anebo už by se to zase mělo obrátit k lepšímu. No. Vám oběma z Valašska. Dobrý den. Co říkáte na včelami ovlivněnou vodu, pivo, slivovici, po případě ovlivněnou manželku? Voda, pivo, slivovice, absolutně plus, jo, beru. Ta manželka, to může být vohubu. Ona může být ovlivněna i velmi negativně, jo. No, to bych neřekl. Já mám vlastní zkušenost. Jo, tak já chci na vodu. No, ale nevím, jestli to bylo těma včelama. Tak jsem si to postavil zase... Ten domeček jsem si koupil v Hornbachu, dal jsem si tam včely, nějakou vodu jsem vypil, ale moc jsem to dost jsem to zanedbával, pitný režim, takže nevím, žádný zázračný uzdravení, ničeho nedošlo. Ovlivněná manželka, s tím mám velký mý zkušenosti, ježíš, máme poslouchat asi, protože když jsem začal včelaři v Dadantech, moje paní je velice hospodyňka a stará se výborně o finance. Rudá má naprosto skvělou manželku. Protože já bych žádný neměl. A když viděla ty dadanty, že mám najednou a že rozšiřuju a plný montérky a kapsy u košile peněz, tak zjistila, že by to je jako naprostá navčelařka. Že je to zdroj příjmu, který je potřeba mít pod kontrolou, tak jsem začala včelařit. Já si to dělám srandu samozřejmě, že to také nebylo. Ale ono to bylo spíš tím, že já jsem postavil ve Sklepinovou medárnu. Předtím jsem měl hrozný fekelec, tam vůbec to bylo šílený. Tak, no a ona, když pak viděla, že mám nerezovou odvíčkovací vanu a radiální medomet, teď paralelně radiální, tak se o to začala zajímat. A ku podivu se s ní stala výborná včelařka, já nevím, jak je to možný. Ale doopravdy ona má fantastický nápady. Je to taková moje věčná opozice, někdy mě s ním štve, ale ona se s ní stala výborná včelařka. Tak ovlivnila i ruka mistra, že jo? To je jasné. No jasně, tím pádem neměl jsem tu sedět já, ale... Musíme to jasně to. Takže ona se mnou včelaří, já s ní nemám problém a je to velice užitečný pomocník, zaplať pánbůh za něj. Já se svou partnerkou můžu říct totéž, je to skvělý, když spolu včelaříme a
A když si jako notujeme. U pěti včelstev je to jednoduchý. Mě zajímalo, co těma hulama teda děláte, se vám tak líbí. No, mu říkám, že je to skvělý. Jo, tak. Aha, tak už, už jsme odhadli, čím to asi bude. Dobrý večer, jaký máte názor na mateří mřížku? Užitečný pomocník pro určitý případy, ale já ji nepoužívám pro normální jako včelstva, no produkční v mém případě se nedá říkat, ale používám ji na chov matek, občas je potřeba ty matky od sebe oddělit. Pomůcka no, pro chov matek je to pro mě tak. Jaký máte názor na mateří mřížku? Rozporuplnej. Bez mateří mřížky jde v dadantech, když odčelujete pomocí výkluzů, tak to jde blbě a máte metodu LBV, protože medníky jsou plný trubců a oni týma výkluzama neprocházejí. No a tak to jich používám. Je možný, že to nějaký mednej výnos sebere a tak budu to zkoušet a přesně zjišťovat. A takže vidíte, že já včelařím skoro 50 let a vlastně vůbec nic nevím a furt dělám nějaký blbý pokusy, protože neznám ani základy. No tak mi pak řekněte, co tady dělám a co tady mám vykládat. No. A u volné stavby ta mřížka taky nemá příliš význam, protože oni nahoru si staví medové buňky, ty jsou do těch matka neklade, ty jsou jiný tvarem, velikostí, takže tam se to udělá samo. Jo. Metodiku chovu proti rojení? Popište, prosím, metodiku chovu proti rojení. Tak ty máš LBV, to je popsaný, no ale máš ji modifikovanou nějakou. No, tak já už to vlastně říkal, že jo. Když pak jsem už u těch 8 plástů, tak pak tam fláknu 3 trubčí, to zastaví to rojení naprosto spolehlivě, kdo říká, že nějak kecá, dělá to blbě. A pak zase v červnu, před tím slunovratem, tak týden, to je většinou většina trubčiny zavíčkovaná. Tak ji vyházím, protože ty trubci už se stejně moc toho plozování nezúčastnějí. Je to teda násilný akt, je to hnusný akt, protože ty trubce musím zlikvidovat. No, ono vařit je v té horké vodě, musíte trošku zesurovět a hele, není to hezký, nejsem na to pyšnej, ale když si zase máte kolik tisíc kleštíků zabijete a je to zase bez chemie úplně, tak tomu snad tak nějaký význam má. Hele, ale včelaření, to je násilí, sex a loupež za bílýho dne, to o ničem jiným není, že jo? Oni ani ty v přírodě, to ty divoký včely, ty to mají daleko ještě horší. No a když pak vyndám ty, tak mám místo pro rámkový krmítko na 2 rámky. No a pomalu to se chystám na zimu, no, tak co s tím. No, pak to zase v zimě to zase zakomoruju na těch 6, 7, 8 a takhle se to furt plácá dokola. Ale jestliže nemáte dadanty, tak je to jedno. Samozřejmě druhá metoda proti rojení je dělat oddělky. Zrovna v ten samý čas jim sebrat zavíčkovaný plot, místo toho jim tam dát na přeskáčku mezi stěny a funguje to skoro dobře jako ta LBV, ale myslím si, že je to pracnější a já ty oddělky budu pomalu omezovat, než abych se jim věnoval. Tak asi tak. No a já u sebe v nízkých, já jsem se před časem zhlídnul v metodice Volta Wrighta v zebrování a to docela pěkně fungovalo, ale funguje to na rámcích, kde prostě se udělá džu a je to. S tou volnou stavbou to jde příliš pomalu a dá to moc práce, takže jsem to trošku modifikoval, nebo nedělám to tak jako přísně násilně, ono to taky není potřeba, jsem zjistil. A to taková kombinace oddělků a otevřeného plodového hnízda, že pořád mají místo kam stavět, což se udělá strašně jednoduše, že si jim tam dá prázdný klacek a je vyřízeno. Nebo několik, že jo. A když jsou už ty včely dost velký, tak se oni pak jako to rojení víceméně přejde, jo? Nebo moc se nerojí. Nejblbší je na tom puberťák, takovej oddělek ten na to nemá malej. Puberťák, ten se jako má roupy, ten se rojí a když už je to potom velký jako já, tak už se to zase ani moc nechce rojit. Další můj pohled. No. Zdraví, občas co si něco myslíte vyrojí. O odchytu rojů, třeba ve spolupráci s hasiči, především zda je to nebezpečné z hlediska nemocí. O, tak to je takový folklor český kotliny. Tak samozřejmě, jestliže jsme v morovém pásmu, tak ty roje to není dobře, že jo, to je samozřejmě. Ale jestliže jsme, kde roj není, tak
Tak je to takový, no, já na to nevěřím. Pro ty včely je to ozdravné opatření se rojit, takže ten roj... Ty se rojí proto, jak před těma nemocema utekli, a když konečně nějakou dutinu kolili, tak přijde nějaký blbec a vysíří je. Asi takhle, no. Tak takhle my se chováme ke včelám, který tu jsou od 250 milionů let, a takhle se k ním chová živočišný druh, který je tady jenom 300 tisíc let. No, tak jestli to není na hlavu. Od druhohor. Ale dlouho prostě, no, no, díl než my, jako, no, to byl ještě pohodně. Jako blbá opička, no, asi tak. No, takže jako jo, sam, jo, jak to řekl, v morovým pásmu bych byl velmi opatrný, tak, asi tak, nebral, tak. Nebo hned vyšetřil, že jo, ale jinak, jo, nebo nějaký karanténní úl a mít na to ostrý oko, samozřejmě tím se nic neskazí. Ještě dodám tu, včelaři rádi chovají trubce na okraji plodového hnízda kvůli teplotě a podobně, souhlasím. Pokud mají pod plodištěm polonástavek, nebudou chovat trubce tam, než ve stavebním rámku. No tak i v tom polonástavku jsou stavební rámky. No, stavební polonástavek, nějakou, no. Ale ono je to jinak, no. Oni pod tím plodištěm zase platí známý třetinový pravidlo, jo. Třetina vám to tam postaví a ty trubce tam odchová, třetina jako jo a ne, a spíš ne, a ta třetina se vám na ty stavební rámky dolů úplně vyflejzne a ani si jich nevšimne. Možná, že je to počátek nějaký nedostatečnosti toho včelstva, jo? Ale dodám, ty starolu nechodí, takže se v tom moc nešťourá a už vůbec o tom nepřemýšlí, protože to neví, že jo. Ale je zajímavý, a to právě mě u té metody LBV, protože mě tam vůbec nepasovala, tak jsem dělal pokusy, že jsem třeba dával trubčí rámky vystavěný do plodiště a oni v Danantu jako takovým se včely moc nerojí, ale to se rojili, jako kdyby ta LBV neexistovala. Takže o těch trubcích a o tom odběru už té krmí šťávy to není. Zrovna tak mi to fungovalo, když jsem ten samý počet trubců vychoval v polonástavku nad plodištěm. Tam to taky nefungovalo, jo? Takže to jsou jedině stavební rámky v plodišti. Tam to má to význam. A pak se zrodila ta myšlenka, že vlastně včely se nerojí, když nemají vystavěno a vybydleno. Proč by to dělali? Když to je hrozný záhul energie a hrozný plejtvání svýma zdrojema, když většina rojů zahyne, že jo? I tenkrát v pralesech. No. Říká se, ale třetina, že přežívala, veď, nebo tak. Nějak, on tam nikdo nežil z nás, tak se jim tak dohaduje mnou. Je krásná matematická úloha, udělejte si ji v Excelu nebo tak, vemte si rozměr půdorysnej úlu a když se vám včelstvo vyrojí, že jo, jednou za rok, tak za jak dlouho zaplníte celý povrch České republiky a celý povrch země koule. Jo. Takže ty roje fakt jako nemůžou přežívat, aby se udržela stabilní jakž takž populace. No ale ono je to totiž v té přírody hrozně testující laboratoř na odolnost. Proto oni to přežili, tak si vyletí s prvním rojem stará matka, stará bréca. Jestliže přežije, tak to je úžasná genetika, kterou bychom měli rozmnožovat a zabývat se s tím. A místo toho přijde nějaký blbec a vysíří to, jo? Protože mu to jeden nezodpovědný, já nechci, hasič nebo veterinář, jo? To je, my přicházíme o ty úžasné zdroje, pak letí neoplozený matky, že jo? Před ním mají hrozný problémy a zase to přežijí jen ty nejodolnější. Jo? A nakonec i v tom starém, ale v těch starých dutinách většinou to včas to uhyne brzo, že jo? To nikdy dlouho nelítá. Ale i kdyby, tak zase i v tom fekelci, když to přežije, tak to je přece genetika. A my místo, aby jsme se to nějak snažili, jo, získat, tak tam vlítneme jako hovada a teď to vysíříme. Jo? A říkáme, že hrozně tomu té krajině pomáháme, nepomáháme vůbec a ty úhyny jsou toho důkazem, že je to úplně někde jinde. Samozřejmě morový pásmo, hnilobný pásmo, to je jasný, ale jinak je to hnusný násilí proti dokonalým živočichům a vůbec nás to nezdobí a nešlechtí. A co děláte proti tomu, aby vám včely přilepily volnou stavbu ke stěnám? Já je to nemůžu naučit. Já taky ne. A já o tom nic nevím, takže tady je to jasný. A proto mám nůž košničák. Jo, jo. Tato sklenička je jako stěna úlu. Jo. No a
uříznu, na druhé straně uříznu a pak už to jde vytáhnout. Což trvá... Počkej, ale on ne, aby nepřilepili. On chce, aby ti to přilepili, tu volnou aby včeli, stavu. Přilepili. Aby vám, co děláte proti tomu, aby vám včeli přilepili. Jo, proti tomu, aha. Protože když to neudělám a zatáhnu, tak to utrhnu tady a to je špatně. Takže a pracností je to 3x až 5x delší čas, takhle strávím, když rozebírám úl po plástech, než tím, když tam mám rámky. Takže je to úplně strašný, jo. Strašný. To věřím. Jako ne přecházím, ale hledám zootechniky nebo způsoby obsluhy toho úlu, abych toto dělat nemusel. A ono to jde, když tam nemá člověk to dřevo a postaví si to takhle, tak se kouká pěkně mezi ty rámky a když tam není ta spodní loučka, tak vidí hrozně moc. Dokonce si můžu jako je takhle otevřít, jo, a listovat tam trošku jako v knize. A to hodně pomůže a vlastně nepotřebuju normálně. Jediný, kdy je vyndávám, je když beru ty vajíčka. Jinak nemám důvod jednotlivý rámky přes sezónu moc vytahovat. Jakým způsobem těžíte med z volné stavby? Úplně stejně jako z rámku, strčím to do medometu, odvíčkuju, strčím to do medometu, vytočím, vrátím. To bych z plus minus 10 beden rozbiju jeden plást. Nevidím v tom nejmenší problém. No, tak to se zdráhám uvěřit, ale určitě ti věřím, jo, ale neumím si to představit teda ani náhodou. Musíte mít dobrý medomet. Trhání plástu je chyba kapes medometu. K tomu nemám víc co říct. Tak volnou stavbu je dobrý, když si každý vyzkouší. Já bych řekl, že v nízkých bednách to jde docela dobře postavit. Přesně, v nízkých bednách to jde udržet ještě, aby s tím šlo včelařit. Ve vysokých bednách, jak mám já 35, tak ono tak nějak kolem těch 30 začínají ty včely cítit, že ty plásty nejsou pevný a teď to propojí mezi sebou takhle a jo, a to je pak horor. Jeden rok se mi pustil přes dvě patra, jo. Ono, když to máte jen tohle, tak vlastně zrušíte rámkovou vejšku. Oni jako se zastaví až to patro, o tu loučku, o patro níž a když tam není, no tak to jako jedou furt pryč, jo. Takže jsem to měl prostě těch 2x17, takže ještě něco a to už jako pořád to šlo, ale vytahoval jsem jeden plást 2 minuty, jo, pomalinku, abych nikde nedrpat, ale jako ta energie, co z toho jde, to je jako úžasný, krásný, ale já to vidím jasně, ty, tak za 10 let, jestli budeme naživo, potkáme se, tak ty určitě budeš čelařit v klátech. Mě ty kláty moc neoslovily, čověče. Ne. No, viděl jsem to, koukal, ale já prostě mám rád, když včelařím, když můžu udělat ten oddělek, když můžu jim přehodit ty plásty, bedny, jasně, včelařit. Ne, jenom se koukat a nemoc vůbec nic s tím dělat, jo? Nebo skoro vůbec nic. Tak je to taková zajímavost a lidi takhle blbnou, no. Tak já jim to přeju. Jo, jako... Já bych si nakonec, kdybych nebyl líný, aby se jako udělal na zahradu jeden, že to s motorovou plik, to není žádný problém dneska. Prosím tě, jaký máš názor na mednou krávu? My jsme teda letos na včelnici spolkový osadili mednou krávu docela pěkným rojem a úplně ztratila jako chuť žít, jo, jako v září. V září se nechala neustále dokola vykrádat a pak vlastně... Ale pro mě jsou medné krávy naprostý mystérium, protože já s nima neumím zacházet a mě nefungujou. A nefungujou mi na... V mých včelnicích toho už jsem dávno nechal, nefungují v Blatný, kde je máme, prostě ty včely tam nechtějí přežívat. Asi je to chyba naše, ne včel, ani ne ty bedny, protože je to bedna, jo? Ale nevím, neumíme to. Ve spoustě světa se s tím včelaří spíš v těch jižnějších oblastech. Jo? V Maďarsku, jižní Slovensko, tam už ty ližany jsou normální a funguje to. Ale oni jsou normální i na Ukrajině, v Rusku, kde jako taky mají pořádný zimy, jo. Tím to asi nebude, ale nevím. Přesně tak, mě v tom nechtějí žít, takže to nedělám. Jinak medná kráva je fantastický pozorovací úl. No to chci říct. Není nic lepšího než medná kráva. Já jsem ji nikdy neměl, nikdy mít nebudu, ale líbí se mi, že to zasklenuje, tam můžeš koukat. Je to takový ten zadní dvířkům v těch budečácích a tak, že se tam můžeš podívat. A vůbec nejdokonalejší úl je slovinský úl AŽ. Oni Slovinci jsou na to zatížený, to je jejich hlavní úl a to je vlastně listovák a takhle máš tam zezadu ty okýnka, díváš se tou studenou stavbou dovnitř, jo. A to je paráda.
Jinak ještě, tak si umím představit včelaření jako dědek ve včelíně s fajfkou. Tady přišel dotaz, ono už jsme na ně odpověděli předem, zkoušeli jste včelařit v Ležanu nebo v Medné Krávě? No, zkoušeli a ne úplně úspěšně. V té Medné Krávě tam je problém, že ty loučky dostávají těsně k sobě, ty horní vlastně, ten strop, úlu, který jsou zároveň loučky. To je neskutečný oprus to skládat, furt tam lezou včely, furt je nějak mačkáte, musíte je vyhánět. Takže kdyby, tak bych to udělal jako úplně normální úl a přes to hodil igelit. A nebo existují takzvané garety, protože je vymyslel pan Garet. A to jsou lištičky obdélníkového půdorysu, že jsou uší a když se dají na ležato, tak jsou širší, když se na stojato, tak jsou uší a vlastně dělají mezerníky. A dělají zároveň ten strop, jo, že loučka, lištička, tak to se složí jako rozumně jednoduše a můžete tam udělat tu rozteč plástu v plodišti blíž, v medné oblasti dál od sebe, tím, že je dáte na stojato nebo na ležato, ale o tom jsem si zatím jenom přečet a nestačil jsem to udělat, natož vyzkoušet. No, já s Mednou Krávou žádné zkušenosti nemám, ale v Ležanech zkušenosti mám. A ono to mění včelaření se pobylo jako i dvou polovinách. Jedna byla předtím, než ty blbci mi vlítli na zahradu a všechno mi vysířili kvůli roztočům, což byl naprosto nesmyslný a zbytečný akt pod vedením výzkumného ústavu, který tak chtěli zastavit roztoče. Nikdo ve světě se takovou podobnou pitomost nepokusil, tak u nás v Čechách ano. No tak já to odnes a přišel jsem o včely. A ta druhá polovina, že jsem teda neměl vůbec nic, já mezi tím lítal na rogalu, tak jsem pár let nevčelařil, tak jsem si ty Ležany, ona literatura je o nich taková rozplná, někdo ji chválí, někdo ne, a já jsem si říkal, za chybu starý dědek, tak si je pořídím, tak jsem si vyrobil 4, v nějaký slovenský literatuře bylo, že největší, že musí mít aspoň 35 výšku, a tak jsem si udělal 4 na teplou, 4 na studenou a k tomu jsem si udělal nástavkový úly, abych, jestli to horizontálně, vertikální ukládání zásob, jestli je stejný, abych si to vyzkoušel. Protože já někomu moc nevěřím ani pozdrav. A pak jsem zjistil, že utáhnout medník 35 ve výšku, že to bych musel být frištinský, tak jsem si podle návodu, jak on se jmenoval, ten, jak zatáhl langstroky do Čech. Boháč. Podle přítele Boháče, který pak popisal nějaký dadanty, jsem nevěděl vůbec, co to je, a on říkal, že takové automaticky bylo všechno tam, kde samo, tak jsem si udělal dadanty. V Ležanech jsem měl nejlepší včelstva, protože jak už to bývá, u pokusu chcete mít vítěze svýho, že jo? V těch 24 jsem měl takový docela dobrý, a v těch dadantech rádoby jsem měl vlastně, co jsem tak pozbíral, mizerný včelstva. A to bylo štěstí a od těch dob taky věřím na svatý Ambrože, že ten dadant je prakticky výnosem převálcoval. S tím ale žena jsem se ještě trápil pár let a pak jsem je využil na chov matek a všecko to bylo blbě. Nakonec jsem je rozdal a roštípal a žádný požitek jsem včelaři z nich neměl. Jejich největší nevýhodou je, že tam jsou včely našlápnutý i mrvére krojení. Jo? Tam se rojí mladý matky jako starý, prostě každý rok je to, se tam rojili a nic na ně neplatilo naprosto. LBV ještě nebyla, že jo. No a pak přišel Dadant klub za pár let, za 5, za 10, nevím, a pak někde ve vinárně s panem Řeáčkem sedli a začali jsme si notovat, protože on si ty Ležany nezávisle na mě je měl taky a měl úplně stejné výsledky a my jsme si tam říkali, jak jsme blbí, že jsme si do tohle dali nachytat. A oni se říká, že je to dámský úl, ale to je naprosto nesmysl. Zkuste si oklepat rámek 39x35 plnej, ten má přes 4 kila, zkuste si s ním zaklepat a jsme z něj včeli. Uděláte 5, upadnou vám ruce. To takhle není. A když na ně dáte polonástavky, tak už to není ležán, ale je to nějaká zmršenina a nástavkový úl vám udělá
daleko víc radosti. Takže já bych vás nerad zrazoval, vyzkoušet se musí všecko, ale u mě Ležany už nikdy. Jo, a neříkej nikdy nikdy, já mám teď domeček, že jo, ten api, samozřejmě se tam neválím, protože nemám čas, ale doufám, že jednou bude. Hrál jsem si tam nástavkový úly a na těch se leží hrozně blbě, jo, protože mají 50 základnů a to je na mě málo. To mi třetina těla padá ven, tak si tam dám, ale zase tam i blbě na ně, takže si tam asi udělám ještě jednou Ležany, ale ty mi budou dělat materiál na chov matek a tak, a budu tam implementní matka, abych si tam bral materiál, ale určitě ne na med. A snad se s nima trošku zžiju líp, ale vůbec mi to nešlo. Myslím, že to není dobré, no. Ale třeba se potkáte s jinýma lidma, který vám budou držet, říkat úplně něco opačného. A to na ty včelařině hezký, že si každý může povídat, co chce. A pravdu máme jak kdy, kdo, a že na tom vlastně ani vůbec nezáleží. Asi takhle. Mě k tomu napadlo ještě, že je u nás spousta Ukrajinců, kteří si to určitě přivezli sebou, že to včelaření v Ležanech, takže asi je se kam podívat a jít do učení a okoukat, v čem to je. No, mě taky tenkrát, to byl nějaký tenkrát slovenský jako zlepšovatel, psali knihy, jméno si teď nespomenu. No a ten to taky chválil, že to je hrozně medu, ale já jsem se tím nesetkal. On s tím musíte u mě pracovat jako z budečáku, jo. Musíte to plodiště mít docela malý, aby to, když myslím na teplou stavu, aby hodně protlačovali dál ten med, a ten med jim musíte strkat dozadu a před tu mřížku jim strkat furt prázdný pláste, oni vám pak se stejně z toho malého plodiště vyrojí, no nešlo mi to v nich. Nešlo mi to v nich a nebudu v nich včelařit, kromě těch čtyř, který budou mít v tom apidomečku, a možná, že měl sebou už to nějaký roštípu a apidomečku se radši válet nebudu. Je včela, Jindra Honzík. Rudo, pověz nám, jak se ti daří s parálním medometem. No, tak to je... Víte, nejvíc mě na to mrzí. Já bych to vzal ze široka. Všichni říkají, že zkušený včelař, že to je pro začátečníka úplný úžas a že to je to nejlepší, co si může ten začínající včelař přát, ale ono to platí jenom od samcat až po samcat. Až vás ten včelař naučí ty základy a obšlehnete ten styl jeho práce, tak je to pak taková, jakoby trošku, když vězeň na bezdězu za sebou tahá kouli na řetězu. On vás hrozně brzdí. A teď se k tomu vrátím. Já jsem se učil u Topinku, což úžasný člověk, úžasný včelař, jo. A když jsem, já měl vysoko do žlabu, a tak jsem si vymyslel medomet podle slovenské literatury, že si udělám, že se udělám z pozinkovního plechu, mám kamarády klempíře, natřu to tím lakem potravinářským nějakým, no a nějaký to antikoro na ten rotor, že určitě seženu pomocí zpřátelených fabrik, jo. Protože ptal se rok kolem 70. let a hluboká normalizace, jo. Nic nebylo, nic se nedalo koupit. No a tak pan Topinka, protože dělal první zvratný medomec nad automatickým pohonem, dodnes funguje, včelařině moc, to je naprostá blbost, to nikdy nefungovalo, ty blbí Slováci, co si to vymyslí, takovýhle měl to řeči, tak jsem říkal, když Topinka ne, a pak jsem se ptal ještě někoho, tak říkal, to nefunguje to vůbec, tak už jsem ho mohl mít skoro 50 let, jo. A hádejte, v čem včelařím teď? No samozřejmě mám paralelně radiální medomet, protože je to jeden z nejlepších medometů, jaký vůbec existuje. A ten jeho význam nespočívá v tom, jestli vytáčí hůř nebo líp, ono je to úplně jedno, ale spočívá v tom, že šetří strašně vaši tělesnou schránku nebo tvoji, Honzo. Že jo. To musím říct zase vylučovacím způsobem. Jo. Tak nejdřív jsem měl třírámkový medomet na elektrický pohon, takový historický, hrozný křáp, ale ono to bylo hrozně spolehlivý a bezporuchový. Jo. Takže jsem vytáčel třírámkový medomet, těch čel už jsem neměl málo.
Tak jsem to nějak pozměnil a postavil jsem si radiální. A už jsem si udělal odličkování na hrotě, takže mi ubylo hrozně práce, ale já z té medárny při stejném počtu chodil úplně stejně zbědovaný, protože přes den jsem si udělal na valník nástavku a ty jsem pak někdy do 2 do rána točil. No a pak začala včelařit moje žena a ta si zase, ta mi teda odvíčkovávala a já to strkal do medometu a zjistil jsem, že chodím úplně stejně zbědovaný, jako když mám radiální medomet na 22 plástů, jo. A vylučovací metodu, a neodvíčkuju, protože každý odstraňuje v medárně námahu tím, že si pořídí odvíčkovač, který navíc potřebuje někdy i víc práce, než když odvíčkujete na hrotu. A tak jsem zjistil, že je to vlastně tím, že tohle je to namáhavý, takhle, a teď to tam takhle. Jo. A to jsou svaly, které prostě moc nenamáháme. A oni trpí a o to nás ta tělesná schránka hrozně bolí. A všechen svůj med navzpíráš o dvakrát víc. Tak, no, tak. Což to tak. Je hodně. No, jenomže, žel bohu, padal medometem, hele, ten odešel, to je zrovna jeho případ. Daleko důležitější je, co je před tím paralelním medometem. Protože když se podíváte na stránky Přítele Novotného, jak ta taková hrozně nízká dívčina si klekne na zem, vytáhne z nástavku a takhle strčí do paralelně radiálního medometu, tak ona je sice hezká všecko, to udělal dobře pan Novotný, ale musí je naprosto blbá, že se takhle dře, protože výhodou toho paralelního medometu, že já vemu také 5 plástů a takhle zatlačím a strčím je do něj. Jo. Zaklapnu dvířka, přijde další kazeta, 5 plástů, zatlačím. Jo. A to je to hrozný šetření té práce. Jo. A je to jediný medomet, který jde poloautomatizovat, automatizovat. Žádný zvratný medomet s tímhle to nejde udělat. Takže farmář, který včelaří zvratný nebo radiální medometu, tak si neváží svoji práce a zbytečně se dře, tak jestli to má místo posilovny, dobrý způsob. Ale no, já jsem s ním náramně spokojený, i moje žena teda, která je věčný oponent a rebel a jak může, tak mě skritizuje, tak opravdu i tohle, to odvíčkování, což jsem obšle mimochodem Honzo od tebe, tak a s tím strkáním do toho medometu, tak náramná spokojenost. Ostatně náš kamarád, víte, Milané, Dan Stauch, si ho obkopíroval podle mě, teď ho má tamhle Milan Čimoňáka, tak se to šíří trošku, ale má význam pro chovatele s větším počtem včelstev. Kdo má 20 včelstev, tak je to jedno, ten může vytáčet i na kliku. Protože pozor, on medomet na kliku, jak se dneska vyrábí, ten má, ty italský medomety, ty mají volnoběžku a to roztočíte a on běží se trvačností tou váhou, je to na ložiskách a on si jde dělat něco jiného. On hrozně zpomaluje a to je, já jenom, když jsem třeba byl ve Francii u Jickovičů na exkurzi, tak já jsem si jenom točil třírámkovým medometem, roztočil jsem ho a teď jsem ho pustil, klika se odpojila a on ten na té, ten lehoučký, tak on si krásně šuměl. To je jako když zastavuješ brusku, když má dobrý ložiska, tak se točí ještě. Systém úžasný. Anton Turčány, ten tam měl špagát namotaný. No, to bylo, to bylo. No, tak to bylo jako primitivní, ale dneska ty moderní medomety na kliku od těch špičkových výrobců, to je báječný. No. Jinak v Blatný máme jak radiál, tak zvratnej a není rozdíl v tom, kolik vytočí za jednotku času. To je plus minus stejný, jo? Ale samozřejmě to vzpírání nahoru dolů, to dělá hodně. No, ne na čas, ale na svaly. Já už bych se k němu ani náhodou nevrátil. Teda. Kde se dá už košničák sehnat? někde v příkopě na silnici, když najdete kus drátu. Když se ho trochu porovnejte, pak chvilku mlatíte kladivem a pilníkem a tady je to takový trochu jako nůž, nemusí to být nějak zvlášť ostrý, naopak, protože abyste neřezali včely, že jo, aby se ťukne, aby včela stačila utíct a na ten vosk je to jedno. A tady ta druhá strana, ta je zase
tady skovaná, nebo si ji splácáte a zapilujete tak, aby když to prostaví přes patra, tak takhle, ale mě to víceméně přes patra neprostavujou, to nepoužívám, víceméně ne. Jako, lidová, asi 2 cm do roka u všech včelstev, když mi přestaví přes patra, tak je to moc, prostě nepotřebuju. Šikovný, no. A tento zvlášť je dar přítele Smolíka, jo, takže ten si, toho si cením. A co je důležité, je toto, je to vidět barevný, protože když zapadne do trávy, tak bez toho bych ho nedal zpátky. David Rek, dobrý den, neomezujete matku v kladení při včelaření v 8-rámkovém vysokém nástavku? Několik rámků je zaneseno pilem, přeleze si matka tedy na nízký nástavek? No, já tomu zase tak moc té otázce nerozumím. No, že má málo plástu na kladení tam, tomu rozumím já. No tak, asi to není až moc málo. Sedláček spočítal, že jí stačí 5. Já bych řekl, že to tak úplně v těch granátech neplatí, ale spíš bych ještě tak 2 přidal. Takže to jsem na 7, ale víc asi doopravdy nepotřebuje, když vemeš ty... No, a já to právě rozšiřuju na těch 11, no, s tím ostavebníma rámkama. Několik rámků je zaneseno pilem, přeleze si tedy... Tak matky si samozřejmě v dadantech na nízké nástavky občas vejlet udělají. To ne, že ne. A bez té mřížky to na 100% rozhodně není. 10% bych řekl, že tam tak vleze a trošku tam zaklade, ale když se s tím naučíte žít a nespěcháte na med, tak se vůbec nic neděje. A nebo si tam dáte mřížku, no, asi tak. Nevím, jestli jsem na to odpověděl dobře. No, Rudo, ono je to asi zřejmě zase otázka na optimalizované plodiště. Aha. No, správný optimalizované plodiště, tamhle odborník, který to dělá podle sedláčka, tak by mělo mít 5, maximálně 6, že jo. No, jenomže když zakomoruju na 8, a tak se mi to jako docela příčí, abych je zužoval a oni tam pak v tom prostoru se vyvěšovali. Já si nemyslím, že jí to dělá dobře, v přírodě to taky nedělají, tak proč bych, ale no a pak tam přijdou ty 3 stavební rámky, jaký je 11. Ale druhá věc je, já tomu stejně moc nerozumím, ty voda, no to je jedno, tak já ji z těch 8 pak stejně rozšířím u většiny úlů na 11. Samozřejmě zkouším i tu sedláčkovou metodu, tak tam je na 6 a taky to stačí. Jo. A když dám pak nahoru, když dám medník, tak dám vám mřížku, protože já s těma trubcema mám blízké zkušenosti a jinak ty výkluzy, pak to medobraní, to je už jenom to tam jeden nastrkáme, za 2 dny tam jedu sám, nebo žena hledá houby. Já to sám odtahám na vlek a za hodinu máme odčelenou včelnici a jdem domů. Jo. To s nějakým ometáním, nebo s ometačem, nebo s klepáváním, tuhle intenzitu nikdy nemáte. Vyfukovat se nikdy neskoušel, to nevím, ale mě by tam ten kraval asi vadil. A jinak jo, jako jasně, že se matka omezuje a jasně, že ty včely furt jako někam strkáme, omezujeme a podporujeme toto. Říká se tomu včelaření, no. Takže ty si myslíš, že nejlepší na to medobraní je teda používat ty... Výkluzy. Podívej se, neznám vyfukování, jo. To jsem nikdy neměl, lidi to chválej a jim to věřím. Ale mě by tam vadili ten vyfukovač a tak dále. Tak začal jsem se třásáním, že jdu přímo doulu, to je masakr. Pak jsem se třásal do kýble přes smyk a pak jsem to tam vysypal, to je o hodně lepší. Pak jsem si postavil ometáč, nikdy v životě už, to je blbost. Jo, u toho se nadřeš ještě víc a výkluzy se mi jeví jako takový optimální, ale nesmíš tam mít trubce, nesmíš tam mít plot, takže musíš používat mřížku a teď je otázka, jak mřížka ovlivňuje výnosy. Jo, já si myslím, že moc ne, a když tak málo, ale třeba na fóru
jeden člověk tvrdí, že snižuje o 50%, no to se mi tak nezdá. Ty ji používáš taky vy? A spokojenost? A dráty nebo plast? Jo, já taky. No a tak bych neřekl, že to tak je, no ale víš, jak to je, ono někdo může mít náramná spokojenost. Jako blbě použitá mřížka tím může jako snížit výnos o 100%, rozhodně. Jo, musí se s ní člověk naučit zacházet a zakomponovat ji do svého systému a to nějakou dobu trvá, než k tomuhle dojde, ale pak to tak asi jde. Tak co bys tam tak mohl pokazit, no tak až je medník, tak jí tam plácneš, no co? A oni tě ho ignorujou a věrojí se, třeba. Jo, prostě jde to udělat i nešikovně. Jo, asi jo, no. Tak Květa Langerová podněcujete na jaře. No tak to jsem říkal, jestli teda myslíte nějakou krmítko a cukr a to, tak to ne. Překrmím včely a pak je odvíčku a oni si to přes tu blinovku natahají a to je naprosto ideální. Přírodní, když je zima, tak si zalezou za přepážku, když je líp, a, nebo mají, tak si to zase nosí a krásně vám ty plásty vyčistí. No, jenomže musíte se o ty plásty trochu starat, aby vám nezaplesnivěly, což je největší problém, tak od toho prosince do toho března, že jo, pokud už to jde, a to přes tu zimu je tam taková ta hnusná plíseň a to je chyba, protože já pak ty plásty používám dál po ty 3 roky, tak se o ně nemusím, ale to nebyla otázka, takže podněcuju, ale včely si nosí z zakrmených plástů přes blinovou překážku. Tak nás to učil Řeháček, tak to učí teď Dadan klubu. Jak on se, no to jsem zapomněl teď jméno. No, Cimala, Pavel, no, zdravím ho. A já myslím, že to nemá chybu. Hele, a jak plíseň na prázdných plástech, nebo na těch plných zásob? Na těch starých, tam, že když nakrmíš včely na 11 plástů, tak prostě na těch 6, 7, 8 je ta plodová koule a ty zatím jsou úplně mimo a ono to tam je to úle takový mikroklíma, že ti občas nějaký splesniví. A to je hrozná škoda, protože no, já je potřebuju. Že? To jako o tom žádná plíseň, fuj. Ale teď s optimalizovaným plodištěm se to zase všecko mění a spíš k lepšímu. A každopádně teď mám odvytrávaný strůbky přes zimu. A tak to je, už pak není co řešit. To je úplně o něčem jiným. No. Ne, mě to překvapilo, protože já se s tím nesetkávám. Jo? Ale ono je to asi stanovištěm vlhkostí, konstrukcí úlu, větráním. A zootechnikou, že jo? Tak volná stavba je o něčem jiným. No. No tak asi takhle. To mám taky spousta zavíčkovanýho. Ale že bych chrastil skleníčkama a trousil někde roztok cukru jednak jedný, tak to ne. Nebo pilový náhražky taky to nedělá. Ne, vůbec ne. Ale zkoušel jsem vodu podávat tom rámkovým krmítku, což asi není úplně ideální. Trošku jsem jí přisladil půlku jedný, tak zase nějaký včely to vycucnou, ani nevíš jak. Zase to třetinový pravidlo, no. Ale nějaký přínos velký, že by mě to nadchlo a že by nějak brutálně zesílila tam ty zavostávaly, to ne. Takže se asi na vodu vykašlu. Já jsem to zkoušel s vodou taky, dvourámkový krmítko, no. Na 5 úlech 1 rok, takže ta zkušenost je velmi omezená. Jo. Na podzim jsem jim tam nalil vodu před Vánoci a hodil do toho hrudku propolisu, aby se to nekazilo a šel jsem pryč. Když jsem občas přišel v zimě a mrzlo, tak to bylo zamrzlý, jinde to bylo rozmrzlý. Takhle statečně. Jo. Takhle drsně. No. Včely byly vedle toho, nějaký byly níž, jo, nějaký byly vedle toho rovnou, vůbec se zdá, jako, že jim to nevadilo a z jednoho ubyl asi centimetr a z ostatních neubylo nic, tak už jsem to příště neopakoval. Protože... No, ale oni možná ty rámkový krmítka se na to moc nehodí. Kej pan Volejník, ten s ním má úžasný výsledky, říká, že a tak dále. Tak třeba je to jenom tím, že jsou ty krmítka blbý, no. Ale mě to, i ty, co nosili, tak mě nějak zázračně Víte, mám v té přírodě asi to jsou úplně jiný zákonitosti, než my si myslíme. Zase jako musí trochu sami ty včely se snažit. Tak, jo, to. Musí si sehnat, mají to takhle miliony let, tak proč by se jim to usnadňovali? Na co to pak máme šlechtit, když... Hele, ta hospoda je tady u Suchánku. No. Ještě jsem se tě chtěl zeptat, takovém to přenášení těch zásob,
z toho podzima, řešíš nějak jako ten fenomén, že se ti dostanou zásoby do medu, který pak prodáváš, nebo co si o to myslíš? Ale když oni se ti nedostanou, když to děláš v únoru a březnu, kam by si to nanosili, oni to pro sebe prostě spotřebujou. No a když jim dáš pak nějak předčasně medník, tak stejně to jde přes to plodiště a to už jsou dávno sebraný a vybraný. Oni to zlikvidují velice rychle, to oni se s tím moc nepářou. Protože v optimalizovaném plodišti nemůžeš moc včely překrmovat. Že? No, to je, myslím, taková ta citlivá hranice a to se musíš naučit. No. Říkám to dobře. Taky. Vypadalo to, že ne, ale tak příště si se musí sednout pan kameraman. Jo, jasně. Potřebuji přistěhovat úl na vzdálenost cca 100 metrů. Kde je nejvhodnější doba? Nyní nebo až v únoru? Já bych řekl, že to... Je to úplně jedno. Tak, to jsem přesně chtěl říct. Ale na včelařském fóru vím, že se to před časem hodně řešilo. No. A trik je, že na tom starém místě nesmí zůstat podstavět nic. Tak. Prostě nic. Ano. Aby ty včely se neměly, jako nic jim tam nepřipomínalo. Pak to funguje kdykoliv. Hledně výkluzu. No, asi tak. Vůbec to nedělejte vědu. Ono to jsou takový nesmysly, který má literatura zamořená. Prostě popadněte úl, přeneste ho. A i na tom místě vůbec nic není, včely to oblítají a vrátí se. To jsou nesmysly, co se tady většinou povídá. Ohledně výkluzu, kdyby byly větší, neprošly by trubci také dolů. Ale jo, ty plastové výkluzy, ty 12 a tak, jsou dost velký, ale ty trubci jsou hrozný blbci, ty neprojdou prostě. Nebo možná nějaké, jo, ale oni tím to spíš ucpou a je s nima problém prostě. S trubcema v medníku je problém. Jo. A jestliže se dokáže, že prokáže, já si to musím sám sobě dokázat, že mateř mřížka výnosy neovlivňuje, tak ji určitě budu používat. Protože pak zažijete báječný medobraní, že prostě popadnete na stavek a jdete. Jo. No a když u jednoho včelstva nahoře nějakým záhadným způsobem tam je matka, no tak si poradíte, ale to je úžasný pohodlý výkluzy. Nás to naučil Cimala v Dazant klubu. Mám takový ty plecháčky pozinkovaný v rozích 4 a pak jsem zkoušel ty plastový, ty, co mají nejvíc těch východů a vůbec mezi tím žádný rozdíl není. Navíc ty plastový vám nebudou rzatět časem, což ty mý zinkový už pomalu dělají, no, asi tak. Trubci dolů prostě nechodí. A i kdybyste se stavili zálahu, když máte výkluzy, tak vám tam nepůjdou. Možná by pomohli česno, jo? Ale já očka nemám a nejspíše ani nikdy mi nebudu, protože jsem mnoha pokusy se přesvědčil o jejich naprosté zbytečnosti. Byť teda řeháček má v Eurodadantech aspoň 10 oček, tak já tam nemám ani jedno a myslím, že je to úplně fuk. Že tady mu trošku se asi poplet, ale vždycky, když jste první, jo, tak a jdete s tím mezi lidi, tak máte tu nevýhodu, že ten vývoj vás pak předeběhne a pak se vyskytne různé kritiku, že co jste kdy udělal blbě a tak, takže to má ten řeháček smůlu. On dal na trh Eurodadant, docela ho vymakal, dal k němu bezvadnou metodiku, no ale dneska už jsme ty úly nejspíš dělali jiný a já jsem Eurodadant nikdy neměl a asi si ho pořizovat nebudu, protože jsem, myslím, že jsem měl šťastnější ruku. No, asi tak. Ze začátku jste mluvili, že občas zkusíte bakfastku nebo včelu tmavou. Kde lze sehnat tmavou včelu? Vím o jednom chovateli ve středních Čechách, ale ten svůj chov na letošek již zrušil. Zkusil jsem ji tak, že jsem byl ve Švýcarsku, kde mají tmavou včelu, že jo, a bakfastka, ta se dá tady, no. A nevím, kde ji sehnat u nás, ptejte se, googlete. Jo, v moderním včelaři vychází inzerát. Takže tak, anebo Rakousko, Švýcarsko.
Němci taky teď s tím docela jako tam podporujou a jsou v tom, mají tam kluby, které jsou v tom velmi aktivní, takže Strejda Google a být aktivní. Stejně tak mají aktivní kluby, který mají Bakfasku. Jasně, no to jako, oni Němci, jsou velká země a hodně včelařů a umí to taky dobře, takže jako. Němci mají národní vlastnost, že se združovat se ve spolcích a blbnout krojík a tak, to je jich národně jako typická vlastnost, tak určitě tam bude chov těch tmavých čel. No. Ale spíš bych doporučil ze začátku, než si ji rovnou pořídit a to tak se k někomu jako vnutit a 3 dny u něj pracovat. Jo. A tím si vyzkoušíte možná všechno a budete vědět, co si nutně potřebujete. To, hlavně si to nejdřív hlavně porovnat, proč ji vlastně chcete. Oni tu tmavou včelu nezrušili, že by byla nějak ohromně výhodná, pracovitá a to. Oni si kraňku pořídili proto, protože má daleko lepší vlastnosti a daleko lepší užitkovost. No, tak. No, o který době mluvíš? To je, jestli o 70. letech, tak beru, protože zbastardizovaný špatný chov, to ta kraňka jako plus minus ano. Ale o 100 let dřív, že jo, když jsem začali vozit kde co, tak to naopak krásnou zemskou místní včelu zničili. No. Zničili. Ale šlechtitelskou prací bychom dneska byli určitě někde jinde. No. A on navíc i v té době už byly kmeny Nigra, že jo, jak se všichni jmenovali, kteří už krásně fungovali, byli hodní a nosili. Takže nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně, nerad bych se k tomu vyjadřoval. Zdravím, pán Černý, akou linii matek chováte, máte šlachtěné vlastné matky, a i na Prezimovaje, predáváte matky i na Slovensko, to já vidí. Nejsem chovatel matek. Já si pro svých 15 včelstev vychovám ročně 15 matek, plus minus, a tím jsem spokojený, takže to mi jde fakt snadno a mám no-name místní směs. Co není vyloženě pod čáru, z toho chovám. A já matky na prodej nechovám. V životě se neprodal jedinou matku, rád vypomůžu kamarádům nebo lidem v nouzi, ale to je tak všecko. Jasně, vypomoc kamarádům a docela bych dbal teď, kdybych si musel pořídit matku zvenku, tak bych dbal na to, aby byla co nejblíž. 20 kilometrů a dál už prostě ne. Ono to má velký význam. No. No. Na Slovensku už vůbec ne. Co máš furt s tou plísní? Když máš dobrý strůpek, není problém. No, Jiříku, jsem rád, že mi kladeš takovéhle otázky na tělo. A co máš furt s těma včelama, že jich máš prázdný úly? No, tak. Teď mluvíš jak politik. Ne, na co máš furt tou plísní? Podívej se, každý plást, který mi splesnivý, a třeba ze 100 plástů je to třeba 10, tak je ho škoda, protože musím naradit mezi stěnou a já ty plásty potřebuju v tom optimalizovaném plodišti, já je potřebuju, protože dávat tam mezi stěny, to je vidět, že vůbec nechápeš ten princip fungování nemocí. Já do včelstva, který je mírně nebo více zasviněno varázou typu C, dám naprosto sterilní materiál, který mi během ještě té sezóny se stane zrovna tak infekčním jako ten zbytek, to je naprosto zbytečný. Takže já potřebuju plásty pro to, zachovat všecky, aby mi sloužily po dobu těch 3 let a já tam ty mezistěny nemusel strkat. Jo? Protože i když ji tam strčím, tak ona se mi za rok změní zase něco infekčního, kde se líhne plod, který má nozemu, který má pochroumaný tělíčko od roztočů a kterým bují virózy. To je ta hlavní myšlenka toho klímy, na kterou jsem se ptal, na který žádný chytrolínou měl odpovědět. Že prostě roztočím možná na začátku, ale pak si všechny tyhle svinstva žijou svým vlastním životem a ten roztoč už tam nemá skoro žádný vliv, nebo už je úplně mimo hru. V těch úlech to jde a vy máte úly bez roztočů a ten úl uhyne. No, jenomže proč vám to mám vysvětlovat já, když jste nepochopili ani klímu,
A ve včelařství se o tom nedočtete a moderní včelaři skoro taky ne. No, a ono to vidíme venku, že jo. Napřed byly možná divoké pijatiky v létě a teď už to jede samo, i když žádný pijatiky nejsou a všechno je zavřený, že jo. Tak covid je zcela jasný. No. Ty věry jsou takový. Ještě zpátky k tomu dotazu ze Slovenska. Doporučuji, naučte se chovat matky, běžte na kurz a chovejte si svý a budete vysmátý. Nechoďte na kurz. Naučí vás tam tu nejblbější metodu, která je nejstrátovější, která je určená pro velký včelaře, který se to doopravdy musí naučit a pak ty matky mrzkají po tisícovkách, ale žel bohu, s vysokým procentem zmetkovitosti. Takže jo. Si pusťte, co jsme to říkali na začátku, pusťte a dělejte si to taky tak. Na začátku a zkuste vajíčkový štěp, až se někde uvidíme na nějakém setkání, tak nemůžete pozvat na panáka. Co ale problém při medobraní s výkluzy, když med chladne? Poté ho zase zahřejete, nebo ta teplota je ještě dostačující na vytočení? To jsou takové pitomosti. Když vás někdo chce pomluvit, cokoliv, tak si vymyslí nějakou blbost a pak vás tím, já svezu nástavky do studeného sklepa, což medobraní je úžasná vlastnost, protože tam není horko a vy si tam krásně odfrknete a orosená kuželka báječně chutná, jo? A samozřejmě to krásně jde vytočit, jo? To vůbec ne. No a když to vytočíte trochu míň, tak to zase ty odnesete do skladu, na jaře to těm včelám dáte, oni to krásně vyčistějí, mají med, podnítí se, nic tam neplesniví, to jsou takový keci. To by musel ten sklad být hrozně vlhký, no a tak. Takže neřešit. Neřešit. My jsme dostali jasný pokyn z režie od pana vedoucího. Prosím, rozlučte se. Takže my vám děkujeme za pozornost, že jste to s náma vydrželi. No, měli jste to těžký, je mi vás líto. A loučíme se a děkujem. Naschledanou. Já ještě bych chtěl říct teda, že děkujeme za příspěvky, jsou naprosto úžasný. Tohleto vlastně, co jsme tady dneska provedli, tohleto se, než nám to zakázali, dělo každý měsíc, že jsme se setkali v hospůdce, parta lidí, která spolu mluví, střídáme to jednou, je to v Praze, po druhé je to v Dobřichovicích. A určitě vám to i doporučuji, abyste si prostě kolem sebe našli pár včelařů a jednou za měsíc si pokecat. V létě je to dobrý, jako třeba i chodit na včelnice, že jdete k někomu na včelnici, tam si dáte pivo, něco si ugrilujete. Takže ta komunikace je naprosto úžasná. Pokud ji budete provozovat, myslím, že se vám bude včelařství ještě líbit víc. Takže děkujeme a zase máme v plánu další stream. Uvidíme, jestli se nám to povede za 14 dní, jako schánět lektory je do trošku problém. Takže děkujeme a dobrou noc.